Ahoj. Právě před chvílí vznikla Země a obsahuje čtyři prostředí, kde může vznikat život. A tam se ho právě budu snažit založit s těma dvouma hráčema, za který hraju, když se hraje hra pro jednoho. Jsou to vlastně organické sloučeniny a každý má k dispozici jeden katalyzátor, což je takový obecný platidlo a může se měnit za různé věci. Ten život může vznikat buď ve vesmíru, nebo v oceánu, nebo na pobřeží, a nebo na pevnině. No a já už se můžu podívat, co se stalo v prvních 200 milionů let. A stalo se to, že se tady dodala nějaká bolidová voda. A ta nám aktivuje oceán. A potom ze zhora nám vzniknou dvě prostředí. Jelikož je aktivní oceán, tak to bude z oceánu. Takže první, druhý. A to je hydrotermální průduch a zelené rezavé fumaroly. Takže tady teďka může vznikat život, což je v tom oceánu. Musím tam dodat manu, která sice ještě nežije, ale budu se jí snažit právě oživit, abych tam něco vypěstoval. Takže ještě žlutá, červená, modrá. Žlutá, červená, modrá. Já si je řadím vždycky tady podle toho, jak je to tady označený, protože pak, když přijdou zlý věci, abych to nemusel řešit a bral to prostě zleva doprava. No a tady je zelená, modrá a žlutá. Tak. Dál se tady stal výkyv teploty, extrémní teplota. Ale to se nic neděje, protože zatím tady nic nežije. A nastalo globální ochlazování. Toho se zatím bát nemusím, ale mám se toho bát až v případě, že nastanou čtyři, buď to globální ochlazování za sebou, anebo globální oteplování. Tak, to by byla událost. Teďka můžu přidělovat své bionty, své sloučeniny, někam je zaníst, a doufat, že tam oživím nějaký život. První hráč je modrej, takže modrej může přidělovat svůj jediný biont. Má sice čtyři, ale může jenom jeden, protože má malou entropii. A to si řekneme později. Takže kdybych já ho přiřadil semhle, na ten hydrotermální průduch, tak protože je zima, tak jenom když hodím jedničku, tak by se oživila jedna mana. Což je malá šance, ale zase velká šance, že mi tady nic neumře, protože jenom na šestku se dějou špatné věci. Když to, kdybych toho dal sem, tak tady oživu za jedničku a za dvojku, ale za to za čtyřku, pětku, šestku se dějou špatné věci. Takže já nevím, já ho šoupnu sem. Ten tady bude zkoušet něco vyrobit, ale nevím, jestli úplně ze začátku je to dobrý. Možná bych ho měl spíš dát tamhle, no. Že bych tam šel spolu s červeným. Asi jo, radši teda. Radši ho šoupnu sem. Tady je větší šance, že se stane život. Ale ještě vemu katalyzátor a v podobě enzymu tady ucpu tuhle tu čtyřku, která už neplatí. Tak potom hraje zelený. To je parazit, ten nemůže nic dělat, když tady nemá žádný organismy, kam by parazitoval. Tak potom červený. Červený půjde taky sem, aby jsme měli ještě větší šanci. A taky veme katalyzátor svůj jediný a ucpe s ním tu pětku. Takže už tady zbydou jenom špatný šestky. A doufám, že nehodím šestku. Tak tohle by bylo přidělení. A teďka přichází autokatalytický hod. A to, že budu házet kostkama, podle toho, kolik tady mám biontů a všeho možného. A tady jsou zatím dva bionty a biont je za dvě kostky, takže jsou čtyři kostky. Žádná šestka, takže je to dobrý. A oživuje se jedničkou, dvojkou, takže jednička, dvojka, super. Takže dvě many můžu oživit. Já oživím třeba tady ty dvě, že přesunu se nahoru. Tak, žádnou dvojici jsem nehodil, kdyby hodil dvojici, můžu rovnou stvořit život. Se nestalo, takže nemůžu. Takže to bylo všechno, co jsem tady mohl udělat. A teď by normálně byl na řadě Darwinovej hod,
ale ten platí jenom pro bakterie, mikroorganismy. Žádný tady nemám. Pak by se pořizovalo, taky nemám k čemu co pořizovat, takže já jdu rovnou na dalších 200 milionů let. Dodání bolidové vody, podruhý. To jsem teda nevěděl, že je to tam dvakrát úplně stejný. To je zajímavý. Dobře, takže zase se aktivuje tenhle ten proces. A když se aktivuje, tak se má protočit balíček, což jsem na začátku neudělal. Takže teď to udělám dvakrát. Balíček mutací, který nás teďka ještě moc nezajímají. Tam a ze zhora zase vznikají dvě prostředí. Že tady už dvě nejsou, tady jenom jedno a jiný aktivní není. Paraziti musí trošku ustoupit. Takže vznikne jenom jedno. A to jsou jílový haldy, moje oblíbený. Tam bych se chtěl podívat a stvořit tam život, jenže se mi to zatím nikdy nepovedlo. Takže to je červená, žlutá a dvě modrý. Tak. Potom tady máme extrémní teplotu, nemáme žádného živočicha, takže se nic neděje a zase se ochlazuje. Tak první je tentokrát žlutej. A žlutej přiděluje. Jenže je to parazit, takže nedělá nic. Takže červený. Normálně by přiděloval, jenže už má svýho jednoho bionta přiděleného, nemůže nikam. Mohl by ho maximálně přesunout v aktivní řadě někam jinam, což by byla hloupost. Protože tady už jsou ucpaný dvě věci. A tady by měl menší šanci. I když normálně bych tam chtěl, jenom tak z osobního zájmu. Takže hraje další, to je zelený, to je parazit a poslední je modrý a ten je na tom úplně stejně. Takže jdeme zase házet na autokatalytický hod. Ale teďka už jsou tady dva bionty normálně, to byly 4 kostky. Ale ještě jsou tam dvě many, každá mana je za jednu kostku. Takže teďka už se háže více kostkama. Sakra, je tam 6. No nic. Takže dvojka. Máme pořád zimu, takže 1-2 oživuje. Dvojka oživila poslední manu. Což by bylo super. Jenže ta 6 dělá dvě věci. Za prvý zabíjí tenhle první enzym, co je vpravo. Takže ten jde pryč. A za druhý ničí jednu manu a vytváří jeden katalyzátor. Takže jakou manu já zničím? Já zničím ten teď na začátku, řekněme třeba modrou. Zničím, umře. Za to dostanu modrý katalyzátor, ale dostane ho ten hráč, který tady vede. Má tady převahu. A převahu tady má modrý, protože tady má modrý katalyzátor. To je 1-2. Červený je sám, ten má hodnotu 1 jenom. Takže modrý dostane modrý katalyzátor. A hodil jsem ale dvojici. A to znamená, že já můžu stvořit život. I když to nemá plný počet man, což je škoda, že to teda tam takhle spadlo. Ale já ho stvořím. Ať se může něco dít. Takže když já tvořím život, takže tohleto všechno se nepoužije. Ta neuspořádaná mana a enzymy, ale tohleto se použije. A převahu měl modrý, takže je to modrýho. Život nebo bakterie patří modrýmu. Nasázím bionty do bakterie. Tak a ta bakterie se jmenuje amyloidová hydrolýza. Takže to už žije. Můžu posunout zpátky. Tak. To byl autokatalytický hod. No a teďka přichází na řadu Darwinovej hod. Protože už tady máme něco živýho. A budu házet teda 2, 4, 5, 6 kostkama zase. Se budou dít věci. Doufám, že mi to hned zase neumře. Jak mám ve zvyku, tak asi jo. Takže co tady máme? Máme tady jedničku, ta je dobrá. Jednička nám tvoří žlutý katalyzátor za počet chromozomů v červeném poli. Tam mám jeden, takže nám vytvoří jeden žlutý. Potom tady máme 3, 2, 3, 4, to nic nedělá, ale 2 6. 5, 6, to jsou chyby.
Mám specificitu chromozom žlutej, můžu jednu chybu přehodit. Tak doufám, že se to povede. Povedlo se to. Takže už mi tady zbyla jenom jedna chyba. Ale mám modrý chromozom a ten mi ji vyblokuje. Ten vyblokuje jednu chybu. Takže nic se nestalo, o nic jsem nepřišel, takže je to dobrý. Dál můžeme pokračovat fází pořízení. A pořizuje první žlutej, což je parazit. A on se bude chtít navázat sem. Jenže má smůlu, může se navazovat jenom, když má mutace. Já ještě žádný mutace nemám. Takže nemůže dělat nic. Pak hraje červený. Červený je tady usídlený, takže pořizuje pro tuhle bakterii. Co by mohl pořídit? Může pořídit z aktivní řady mutaci, anebo z domácí řady, což je ta samá, když to vzniklo z vody. Teďka momentálně. Takže může pořídit tuhletu mutaci, která stojí jeden modrý katalyzátor, anebo bych musel zaplatit dva stejný a pak si můžu koupit i ten, který má jinou barvu. Já si to teda rozhodně koupím, i když moc jako věcí. No, moment, já si to koupím. No jako jo, musím si to kupovat, protože on na mě bude chtít utočit tamhle ten parazit. On na mě bude chtít utočit a on mi to sebere. Pravděpodobně. S velkou pravděpodobností, ale mě to nevadí. Takže já si to kupuju. A mám mutaci tRNA. Díky ní dostanu další chromozom modrý a schopnost HGT přemysťovat bionty nebo chromozomy. A to byl teda červený. Po červeném hraje zelený a to je ten parazit. Teďka on se musí rozhodnout, kterou tou stranou toho parazita, protože má, on je oboustranný, bude útočit. Takže 1 až 3 je tahle strana a zbytek je druhá strana. 3. Takže touhle stranou útočí, což je špatný, protože opravdu sem přijde. Vetře se na můj buňku. A chce krást tady ty dvě kostky. Já mám jenom jednu na mutacích, takže ukradne aspoň jednu. Takže jsem o ní přišel. Tu mutaci ale pořád mám a můžu využít tady tu schopnost. Ještě když jsem kupoval tuhle mutaci, tak ta způsobuje vysokou koncentraci kyslíku. Ale jelikož se tady žádný organismus ještě nebyl, tak se nic nedělo. No a poslední je modrý. Ten tady usídlený, takže ten může ještě pořizovat. A zase může pořizovat jenom tady odsaď. A co mu zbyde jinýho? Nezbyde mu nic, protože má jenom jeden žlutý katalyzátor. Za ten si nemůže koupit modrou mutaci. Musel by mít aspoň dvě stejné barvy jiný. Takže on si nemůže koupit nic. No, takže to je konec a můžu jít na dalších 200 milionů let. Meteoritická akrece. Aktivuje se vesmírný refugium a oceánský. Protočej se mutace. Tak a potom aktivní refugia zasáhne radiační vlna. To jsou tyhle dvě. Hydrotermální průduch má ale štít proti radiaci, takže tomu se nic nestane. Ale chudáci jílový haldy, tam to spálí jednu manu. Potom ze zhora vzniknou dvě nový prostředí. Jdeme ze zhora, takže aktivní je vesmír, takže to bude z vesmíru. Takže nám tam vznikla hluboká horská biosféra a meziplanetární prach. Musím jen tam dodat ty many. Dvě červený. Tahle ta hluboká horká biosféra má tu zvláštnost, že když se tam přidělí biont, tak se musí zaplatit katalyzátorem, protože je tam moc horko. Ale zase na druhou stranu je to chráněný proti radiačním vlnám, stejně jako tohle koukám.
To jsou ty jediný tři refugia, které jsou chráněny, takže všechny ostatní už chráněny nebudou. A tamhle jsou dvě many žlutý a jedna zelená. Tohle je teda hodně nehostinná věc. Koukám tady od trojky, vejš, všechno zabíjí. Tak a máme globální oteplování, takže se nemusíme bát zamrznutí země. No a můžu jít přidělovat. První je zelený, to je parazit, ten nepřiděluje. Potom je červený, ten už může přidělovat další. Protože má zelený, je umístěný v organismu, který má zelený chromozom, ten zvyšuje limit entropie. Takže normálně by mohl přidělit jenom jeden, ale plus jedna kostka nebo biont v zeleným, takže může přidělit dva. Takže on přidělí dva, ale kam? Nemá žádný katalyzátor, nic. Že bych šel do toho jílu? To mě ale nechrání, to nemá štít proti radiaci, to mi to tady může vypálit všechno. A teďka je teplo. Teplo je dobrý, protože to většinou má větší šanci na vznik života. No já snad, já nevím. Já půjdu sem. Tak, tady je sice ta šance malá. No ale co? Zkusím to. Tak potom žlutý přiděluje. No a to je parazit. A teď mi došlo, že mám dojem, že minule jsem s tím parazitem se přisál, až když jsem pořizoval, ale on se má přisávat teď. No, takže ono by to bylo na stejnou, on by se přisál teďka a vyšlo by to takhle. Takže to se nic neděje, ale teďka se chce přisát tamhle ten. A ono chce vytlačit, takže nejdřív si hodíme. A my si vlastně nehodíme kostku, on se nemůže přisát. Já už žádnou kostku nemám, tyhle mi kurás nemůže, takže nemůže ho přebít. On by ho mohl vytlačit, kdyby ukradl víc kostek, než má on. Jenže nemá co krást, takže toho můžu přeskočit. No a potom přiděluje modrej, ten je taky tady v tom organismu, takže taky může přidělovat dva. No a že bych šel, já bych šel tady k tomu. Jelikož nemám katalyzátory, abych sem dával enzymy, tak tady je to jenom na šestku špatný, ale tady, jako mám jeden, ale to je možná, nevím, no. To je o ničem jeden tam dávat. Bych potřeboval aspoň dva, abych tohle to ucpal, pak by to bylo úplně bezpečný. Tak. Můžeme pokračovat na autokatalytický hod, což je tady. To máme 2, 4, 8 kostek. 6. 8. Tak. Zas nám tady padla šestka. Oživujou jenom jedničky, takže oživil jsem jednu manu. No, hele, dokonce dvě. Takže dvě jsem oživil a já oživím zelenou a červenou. A potom tady mám šestku. Šestka ničí enzym, tady žádný není, a ničí jednu manu. Takže já zničím červenou. Dostanu za to červený katalyzátor. A protože jsou tady zase dva různý, takže kdo tady vede? Jsou tady na stejno. A podle toho, jaká kostka je tady vlevo první, to je červená, takže červený tady vede. A proto dostává odměnu ten, kdo je slabší, což je modrý. Tak. A můžeme pokračovat Darwinovým hodem, což je tady za ty dva organismy. Parazit je taky svůj samostatný organismus. A první hra je on, takže bude házet on. On má teda biont, to je za dva, a jednu modrou kostku, kterou mi ukrad, to je za jedna. Takže třema kostkama. Takže on hodil jedničku, to znamená, že tvoří, normálně by teda tvořil katalyzátor, jenže nemá červenou kostku, takže netvoří nic. A dvě dvojky, které nic nedělají, takže to přežil. Což je pro mě dobře. Pro mě je špatný, když on pořád umírá a pořád sem chodí a krade mi nový kostky. Takže když už jednou přileze, tak ať tady je a nic
neskouší. I když zas na druhou stranu mi potom utrácí katalyzátory, protože nakupuje tamhle ty mutace a tak. Pokud mu to nevykoupím předem. Tak a teďka musí házet Darwinový hod tenhle. To jsou 2, 4, 6. 6 kostek. To vypadá dobře. Jednička, potom trojice a potom nic. Za trojici mám... Moment, ještě jednu věc udělám. Ještě mám mám žlutý chromozom, to znamená, že můžu jednu kostku přehodit. Takže já jednu přehodím. A je to jednička, takže dvě jedničky. Za každou, tak začneme tou trojicí. Mám žlutý katalyzátor za trojici. A potom mám dvě jedničky a za každou jedničku jeden žlutý chromozom. Teda katalyzátor. Tak. No. Můžeme jít pořizovat. Zelený pořizuje. Je to parazit a ten pořizuje, až když já pořídím v tom organismu všema, co můžu. To znamená těmhle dvouma. Takže on teď nic nedělá. Mám červený. Červený bude pořizovat. A nebo on využije schopnost HGT a ukradne tu kostku zpátky. Přesunej. Ne, on ji nepřesune. HGT může používat jen na bionty. Takže on bude normálně nakupovat. Dobře. Nakupovat můžu z aktivní řady a z domácí. Takže to jsou tyhle dvě. A já mám červený a žlutý. Takže nemůžu koupit ani jednu. Musel bych zaplatit dva stejný. A já to udělám. Nebo to neudělám. Já to skoro asi ani neudělám. Já udělám jinou věc. Já zaplatím sice dva, ale vylepším si tuto mutaci, kterou už mám. A zaplatil jsem dva, protože to stojí jeden zelený. Tak za to dostanu ten zelený chromozom. A teďka mám vylepšenou mutaci. Mám imunitu, když budu způsobovat... Nebo když mi bude způsobena atrofie, můžu si vybrat, který mutace můžu odhazovat. Potom mám schopnost DNA, takže mě zajímají chyby jenom šestky. Pětky mě nezajímají. Potom můžu nakupovat za jakoukoliv barvu, to je super. A mám schopnost protočit balík, z kterého budu nakupovat. Zároveň jsem způsobil vysokou koncentraci kyslíku o hodnotě 2, protože... Mám dva zelený chromozomy. A to útočí na všechny organismy v této řadě. I na parazita. Takže na něj útočí útok kyslíkem 2. A on nemá žádnou ochranu proti tomu. Proti tomu je jenom žlutý, teda červený chromozom. Ten on žádný nemá. Takže mu to způsobí dvě atrofie. To je 1 a 2. Takže on umře. Což se mi moc nelíbí teda. Ale on umře jenom tak na půl. On umře sice z tohle organismu, ale znova se může vyskytnout. Takže on tady zase číhá. Tak. Potom pořizuje žlutej. Ten je mimo. A nakonec modrej. Modrej může teda ještě něco koupit. Co bychom koupit? Tamhle dvě mutace. To jsem na tom úplně stejně červenou. Já ji koupím, dobře, tak já koupím tu červenou. Jsem mohl koupit vlastně už mi i minule, ne? Jsem nechtěl kupovat za dvě a přitom ona je červená. Jsem měl červený katalyzátor, tak. Tady mám schopnost červený královny, což můžu krást právě nakažený kostky zpátky. Potom mám zvýšenou ochranu proti vysoký koncentraci kyslíku. To je jakoby třetí zelený chromozom. A potom mám schopnost spory, což znamená, že já můžu nakupovat ze všech prostředí, i když jsou neaktivní. A můžu přidělovat bionty do všech prostředí. Můžu si lítat, jak chci, po všech prostředích. Tak to bylo přidělování. Teďka by normálně hrál parazit, protože jsem vyřídil pořizování bakterie, ale ten už umřel, takže nedělá nic.
No a posunou se na další 200 milionů let, což už jsou prahory. Pozdní těžké bombardování. To způsobí následný otřes a to znamená, že se táhne další karta. Aha. Tropický vodní svět. Aktivují se vodní prostředí jenom. To je oceán a pobřeží. Tak zase protočit. Tak. A děje se to, že pevnina se nám tady zablokovala až do dalšího následního otřesu. Pak to budu moc odstranit. A ještě se stalo to, že už stačí jenom 3 globální oteplování za sebou, nemusí být 4. A nastane Armagedon. Tak teď musím vyřešit, co se děje tady. Tady se dějou extrémní teploty dvakrát. A proti tomu je štít červený. Já mám naštěstí 2, ještě jsem si to koupil. Takže se to vyruší a nic se mi nestane. Jiný organismus tady není, takže to nezajímá nikoho. Tohle to je ale horší. UV záření, který dovoluje mít jenom jednu mutaci. Já mám 2, takže jednu musím odstranit. Mám tady imunitu. Jo, je to imunita. Takže bych si mohl vybrat kterou. Jenže já si stejně vyberu tady tu. Protože normálně, když imunitu nemám, tak tuhle tu už mám nakaženou, že mi tady parazit sebral kostku. Ale, takže tu bych si vybrat nemohl. Musel bych si vybrat zdravou. Jenže já ji nechci sakra o ní přijít. Ty spory jsou dobrý. Ale zase, no tohle je prostě, musím přijít tady o tu. A protože umírá, tak jde do toho domácího prostředí a to je do vody. Mutace je ztracena. No a pak už je tady jenom globální oteplování. Druhý v řadě. Takže můžeme přidělovat. Přiděluje první modrej. Modrej je tady. A modrej může přidělovat. Támhle má přidělený 2. Ale už má o jednu kostku víc, takže může přidělit i 3. A já tam s ním půjdu, já to tady prostě dotáhnu do konce. Tak druhý je zelený. Ten se chce zase vrátit ke mně. Takže hodíme si kostkou, jakou stranou bude se navazovat. 1, takže touhle. Takže má smůlu. On chce ukrást modrou, žlutou. Ale já mám jenom zelenou, takže smůla, parazite. Potom hraje další parazit. Tak zase, jakou stranou bude útočit? 6, takže druhá. A druhá strana je proteobakterie. A on chce krást zelenou nebo červenou a to mi ukradne. Tak tomu se už nedá odolat. Takže krade mi moji jedinou kostku. Což mi zase až tak tolik nevadí. Mě by vadilo, kdybych ztratil tu mutaci. Akorát já jsem přišel o tu mutaci s tou červenou královnou, takže já tu kostku teďka nemůžu si ukrát zpátky. No ale jak říkám, zatím mi to jedno. Tak potom žlutým... No moment. První byl modrej. No. No a ještě ke všemu. Moment. Nebo jo, já to takhle nechám. Ale nejdřív jsem měl řešit. Nebo ne? Když jsem to řešil dobře. Jo. No, když jsem přiděloval teprve. Jasně. Všechno v pořádku. A teďka bude, nebo poslední přidělovač by byl modrej, že jo? Nebo... tady s tím mám vždycky problém, s tou poslední barvou. Tady jsou 4 barvy, já si nemůžu vzpomnout, která to je. Červený. A ten je usídlený v tomhle organismu. Jenže on už... No teď je otázka. On má ukradenou tu kostku. To je jako, že ji má pořád. Ale nemůže ji použít. No.
Takže já už asi nemůžu se tam dostat, protože mám limit entropie 2. A on, když ten limit klesne, tak to neznamená, že je musím odstranit. Já je musím odstranit, až když tady nemám žádnou kostku zelenou, tak musím odstranit všechny, které byly nad limit a nechat tam jenom jednoho. Takže já s ním už se přiřadit nemůžu teďka. Modrej moh ještě, ten ještě tu kostku měl a tenhle už nemůže. No takže můžu jít na autokatalytický hod. To máme 2, 4, 6, 8, 10, 12. Všema kostkama budu házet. Na 11. Teď ta maná je za jednu. Jo, takže 11 kostkama. Tak a co se tady stalo? Jednička jenom jedna. Z takový hromady. Je teplo, tady je to jedno, tady je to na stejno, takže oživuju jednu manu. Třeba modrou. Šestka naštěstí žádná nepadla. No ale je to bída teda. No. To jsem měl jít opravdu jinam. Tady to moc jako produktivní není. Zlatý moje haldy. Tak, jdeme na Darwinový hod. Takže první modrej, takže hraje za tenhle ten organismus, nebo počkat, jo, modrý, to je modrý. Modrý hráč, červený je tady, který nemá nic. Takže ten bude házet 2, 3, 4, 6. Pořád ho ožebračujou. No. Tak, co tady máme? Mám schopnost DNA, takže pětka mě nezajímá jako chyba. Žádnou trojici ani jedničku jsem nehodil, ale mám tady jednu chybu, kterou můžu přehodit. A mám jedničku, takže aspoň jeden žlutý katalyzátor vydělám. Moc teda nevydělávám. No a další pokračuje zelený. No další vlastně už nemusím řešit, protože jo, musím. Další je tady už jenom žlutý. A ten bude házet dvěma a jedna. Takže třema. Třemi kostkami. Červenou kostku nemá, takže nic neprodukuje. A nic se mu nestalo. Žádná pětka, šestka. Tak, my můžeme jít teda na pořízení. Modrej pořizuje. A ten je tady teda úplně ožebračený. Může protočit balík, kupovat za jakoukoliv barvu. Ale nemám tu sporu, takže musím jenom z aktivních. To jsou tyhle dvě. Takže já bych asi koupil, já nemám červený. Já můžu za jakoukoliv barvu, takže koupím tohleto za žlutou. Superoxid dismutáza. Tím dostanu červenou kostku. Schopnost červený královny, ale až od příštího kola. A dvě obrany proti útokem kyslíkem. Tak další je na řadě zelený. Zelený je parazit mimo, potom žlutej. To je parazit tady, ten hraje až potom. Takže zbývá červený. Ten by mohl vylepšit. Chci já to vylepšovat? Asi chci. Já chci udržovat co nejméně těch mutací, aby zase nepřišlo UV záření a neořezalo mi je to. Takže já si pořídím za jeden tady vylepšení. Endoplazmatické retikulum. Má to schopnost červený královny. DNA to už mám tady. Už to má jenom jednu obranu proti kyslíku, ale má to zase tu moji sporu, takže je to dobrý. Tak to by byl pořizování za organismus a teďka je na řadě teda parazit, který chce rozhodně kupovat něco z aktivních řad. A on má jeden, takže si může koupit, ne, nemůže si koupit nic, protože on nemůže využívat moje schopnosti. Sám žádný nemá a má k dispozici jeden katalyzátor z žlutý barvy, takže by mohl koupit žlutou, ale nemůže. Žádná tady v nabídce není. Takže má smůlu a my se můžeme posunout o 200 milionů let dopředu. Uhlovodíková mlha.
Aktivuje se nám oceán. Ten je aktivní snad celou dobu, ne? Od začátku. Pobřeží se neaktivnilo. A tohle to se ale nesaktivuje. Tohle je tady zamrzlý do té doby, než bude následný otřes. Takže smůla. Potom mám z vrchu nám mám vzniknout nový prostředí pro život. Jenže tady už žádný není a tady to je taky zablokovaný, takže nevznikne. Potom je tady extrémní teplota, kterou vyblokuju, mám dva štíty proti teplotě, to je v pohodě, ale parazit nemá žádný štít. To je špatný, protože on dostane atrofii a ztratí tu moji kostku, kterou já jsem si chtěl ukrát zpátky. A jelikož už tahle karta nemá žádnou kostku, ani tu nakaženou, tak o ní přicházím. To je škoda. A jde to do oceánu. Tak takhle by to nešlo teda. On mi je ukradne, pak o ně přijde, že si je nestihnu ani vzít zpátky ty kostky. A pak ještě umře, ne? Tak potom tady máme UV záření a dovoluje jenom dvě mutace. Já mám jednu, to je v pohodě. A nastává globální ochlazování. Tak, to by byla událost. A teďka máme zase přidělování. Takže přiděluje žlutej, to je parazit, ten je navázaný, ten nic nechce. Potom modrej. Modrej nemá co přidělovat. Potom červenej. Nebo on by mohl se rozhodnout jít jinam. Ne, já ho tam ještě nechám a stvořím teďka život. Co mi to určitě povede teď. Minule jsem ho možná mohl taky už rovnou stvořit. No, no nic. Takže červený tam taky zůstane, nebude nic dělat. A zelený je parazit a ten ho chce vytlačit. Teďka na to má šanci, takže on si rozhodne, jakou stranou. Pořád bude salmonela. A chce ukrást modrou nebo žlutou. Sakra, zase ji tady mám. Takže jemu se to povede, jelikož on nemá žádný kostky. Takže on ho vytlačí. Protože je silnější. Teďka už má jednu kostku. No tenhle parazit ještě žije, kouká, kam by se jinam přisál, ale nikdo jiný živej tady není, tak umře. A zase bude čekat na další příležitost. No. Takže já můžu jít na autokatalytický hod. To máme 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tentokrát všema kostkama zase. Nebo předtím to bylo, myslím, 11, teďka 12. Jsem oživil jenom jednu manu. Mě to přidalo jednu kostku. Vidím tady šestku, to není dobrý. Vidím tady jedničky, dvě. Ty oživujou, takže já oživím dvě many. Jakou budu potřebovat potom? Já už nemám schopnost kupovat za jakýkoliv barvy. Takže až budu pořizovat, tak potřebuji modrou. No tak tu už tady mám. Tak teďka si můžu vzít tuhle mám. Tak tyhle dvě. Doufám, že to vůbec zůstanu já. A ne ten druhý, ale i kdyby ten druhý, on mu to může potom půjčit nebo darovat. Takže dvě jsem oživil a jednu musím zničit. Takže zničím třeba zelenou. Ta zase umře. A takže dostanu zelený katalyzátor a vede modrej, takže to dostane červený. Tak. A hodil jsem určitě dvojici, že jo, jasně, tady je dvojic. Takže tvořím život. Tohleto neuspořádanou manu zahodím. A tady z toho tvořím život a tvoří ho modrej. Takže modrej už bude mít druhý organismus. Tak roztřídí si tam všechny chromozomy, jak má, všechny, kam patří. Tady se bude vydělávat dost katalyzátorů, doufám. Má to velkou obranu. Čtyři modrý, takže čtyři chyby to vyblokuje. To vypadá dobře. Tak to byl autokatalytický hod. A pokračujeme darwinovským hodem. Kdo je na řadě? Žlutej. Žlutej je mimo. Modrej.
No a vlastně nikdo jiný než modrý nezačíná, ale mohl by začít na tenhle ten. Takže modrý. Takže vyberu si třeba tohle prvního. Ten bude házet hodně kostkama, takže má velkou šanci, že hodí chyby. Takže to máme tři normální kostky. A potom máme dva červený. A potom máme dva a dva. A ještě mi chybí jedna kostka. Takže pak ještě hodím jednu. No tak sakra. Tak. Máme tady nějaký jedničky, nějaký šestky a zbytek. Tak. Jednu dvojku hodím ještě za ní jako další kostku. Šestka, to není dobrý. Tak. Tohle to musím vyřídit. Nemůžu nic přehazovat, nemám žlutý chromozom. Mám tady, vyřídím nejdřív ty dobrý věci. To jsou trojice, tu mám jednu a druhou trojici. To jsou dva zelený katalyzátory. Potom za každou jedničku dostanu tři zelený. A já mám čtyři jedničky. Mám 12 zelených, ale maximálně jich můžu mít 6. Takže já to udělám takhle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jak to tamhle vypadá? Takhle to udělám. Tak, každý dva nadlimit jsem si směnil na jeden libovolný jiný barvy. Tak to bylo vydělání hodně katalyzátorů. A můžu pokračovat? Nemůžu ještě pokračovat, ještě jsem to nedořešil, mám tady 4 chyby. Ale mě to nevadí, protože já tady mám 4 štíty. Modrý chromozomy, který vyblokují 4 chyby, takže já jsem úplně v klidu. Nic se mi nestalo. Takže můžu pokračovat sem. Tady to bude menší. 2, 4, 5, 6, 7 kostek. Jsou 4, 5, 6, 7. No. Se 4 jedničky. To je 5. No 3, tohle je dvojka. Tak co tady máme? Jednu pětku můžu přehodit. Nebo jednu jakoukoliv kostku. Tak to se mi nelíbí. Takže můžu vyřizovat. 3 jedničky, to je trojice, dostanu žlutej. Potom 3 jedničky krát 2. To je 6 žlutejch. Takže to máme zase 2. 3, 4. A to je maximum. A ještě bych se měl dostat 2, takže já si je změním, zase změním na jeden jiný. Tak. No a pak tady mám ty dvě chyby. Já vyblokuju jenom jednu a musím dostat atrofy a to je tady. Tak, ale naštěstí jsem o to nepřišel, protože mi drží tu ukradenou kostku ten parazit, takže to ještě žije, ta mutace. No a potom ještě Darwinovej hod za parazita. Ten je poslední hraje. Ten má 2 a 1, takže 3 kostky. Jedna chyba, jinak nic. A on ji může přehodit, takže on ji přehazuje, protože má žlutý. Hází jedničku, ale nemá červený chromozom, takže nic negeneruje. Tak to byl Darwinový hod. Můžeme pořizovat. Žlutý pořizuje, ten je mimo. Modrý pořizuje tady, tady. A pořizuje za každý biont, takže tady pořizuje 3x. Takže on si koupí, on je z vody a může si koupit jenom tohle teda. Ale tuhle mutaci má tenhle organismus. Takže on si může koupit jenom tohle. On si to koupí za modrou. Modrý katalyzátor.
mRNA. Tak, to už dostane pátou v obranu proti chybám. Má schopnost Červený královny a schopnost protočit balík. Může to vylepšit na zelenou. Může to vylepšit. Ale ne, on to nebude vylepšovat. On si koupí tamhle tu za ten druhej, si koupí další mutaci, protože tam má schopnost dělení a to se mi líbí. Ale mě nechce, aby to měl parazit nějaký někdy. Čemuž asi stejně moc nezabráním. Takže štít, zvyšuje štít proti teplotě, má schopnost dělení, může nakupovat dvakrát a HGT přesunovat bianty. Tak, to byl druhý nákup modrýho. Třetí nákup modrýho je, by mohlo být. Teď bych se už mohl začít tady zjišťovat, co vlastně chci vytvořit z té buňky za nějaký normální život. Něco, co už normálně chodí a podobně. Co můžu vyrobit tady z těch? Ale abych to mohl oživit, abych se do toho mohl vmutovat. Potřebuji mít tady ty množství těch kostek, ne biontů. Já mám dvě modrý a pak od každý jedno. Takže dvě modrý vyžaduje třeba tohle, hvězdice. To jsem ještě nikdy neudělal. Tak na to bych se mohl soustředit. Oni jsou tady sice i levnější, ale on je to potom silnější. Se mi zdá. No možná taky ne. Takže jediná hvězdice potřebuje dva modrý chromozomy. Potom tenhle Dickinsonia potřebuje tři. Takže to bych měl. Pak bych potřeboval jeden zelený, to mám. Potom bych potřeboval dvě červený a dvě žlutý. A to nemám. Takže bych potřeboval červenou a žlutou. Takže na to asi budu soustředit. Takže ten poslední by mohl nakoupit. Jenže já když to vylepším, tak asi přijdu o tu schopnost dělení. No. Já to risknu. On to opravdu riskovat. No, aspoň se poučím do budoucna. Tak dostanu sice červenou kostku, ale doufám, že nepřijdu o to schopnost dělení. No, tak jsem o ní přišel. Já jsem to věděl. Tak, ale získal jsem aspoň DNA. Obrana proti pětkám, ale mě asi moc netrápilo, i když kdo ví. Sporu. No a mám hlavně tu kostku, ještě potřebuju žlutou a můžu se proměnit v hvězdici. Takže to byl modrej tady. Teďka ještě bude hrát jednou tady, protože tady má jeden beyond. Takže bude pořizovat tady. Tady může pořídit zase jenom tamhle ribozomální RNA. To by mu moc nepomohlo. A nebo může využít schopnost, on využije asi to, nebude tamhle pořizovat jak blázen furt. Využije schopnost Červený královny a ukradne tady, musím zaplatit v barvě kostky, kterou kradu. A ukradne si zpátky tuhle tu kostku. Ale chci já to vůbec dělat? Aby se tamhle ten zase, ale jo, chci. Tak, mám ji zpátky. Tenhle sice už parazit nemá žádný nakažený kostky, ale furt je tam přisátý. Takže, to bylo pořizování modrýho. Potom pokračuje červený, takže ten tady nakupuje dvakrát a tady jednou. Takže teďka já tady potřebuji žlutou sehnat. Jaká jí seženu? Že bych koupil tohle a po druhý to vylepšil, takže bych měl druhou žlutou. To je sice super, ale už bych neměl další krok, jak přejít na tu hvězdici. To je škoda. To je škoda, protože já se sice takhle můžu připravit do dalšího kola, jenže než se sem znova dostanu na to, do té fáze pořizování, tak mě to tady voseká, okrade a už to stejně zase nebudu mít. Ale asi jo, asi to zkusím. Takže můžu kupovat za jakoukoliv barvu, nemůžu, takže zaplatím červenou. Koupím si tady červenou mutaci ribozomální RNA. Je to tam vidět. Trošku to posunu. To mi dá červenou, kterou nechci, ale pak si to vylepším na tu žlutou konečně. Tak. A pokračuju. Což si vylepším teď. Ale ještě bych se mohl podívat, jestli něco nechce tři červený.
Červený nechce nic, 3. No, tak to mi nepomůže, že bych vyrobil něco jiného. Tak, ano, a druhým, tím druhým nákupem teda to vylepším. Zaplatím žlutou, abych to vylepšil na žlutou a uvidíme, co nám to tady dá. No, nic moc, všechno, jako ten štít, ten už tam byl, ale způsobí to útok kyslíkem. Vysoká koncentrace kyslíku. To znamená, že kolik mám tady zelených? 1. Takže útok bude o velikosti 1 v řadě oceánu, což je tady. Takže tady proběhne zvýšená hladina kyslíku o hodnotě 1. Já tady s tou bakterií se ubráním, protože mám 1 zelený. A parazit se ubrání taky, protože má taky 1 zelený. Takže se nic nestalo. Tak, tím skončil červený nákup a jde sem. Tady může nakupovat jednou, protože tady má 1 Beyond, takže nakoupí si jediný, co může, tamhle tu. No, nevím, jestli mu to k něčemu je. No, jestli mu to k něčemu je, sakra. Jenže on musí nakupovat, jinak by tady nic nedělal, ale příště by mohl nakoupit od někud jinut něco jiného. On má 2, co on by mohl vyrobit. 2 žlutý a jinak nemá nic vůbec. Toto moc nevyrobí. No, takže já tu červenou... Červenou nepotřebujou jenom tyhle ty 2. Mořský řasy a Dickinsonia. Protože zase 3 zelený a 1 modrou. A nebo 2 zelený a 3 modrý. No. Tak já si to koupím. Zaplatím 1 červenou, červený katalyzátor. Tak. Endospory. Zvyšujeme to štít proti hladině kyslíku a znova mám spory. Moment. Vždyť já mám už spory tady z minula a můžu nakupovat odkudkoliv chci. A chci já vůbec nakupovat něco jiného. Tam je něco zeleného. Tak to ještě možná udělám jinak. Tu červenou řekněme, že kdybych ji nechtěl, tak tady mám tyhle ty 2. Takže já bych chtěl spíš zelenou. A pak 3 modrý, jo. To je nějaký moc zlý. To asi... No, je to celkem jedno. No, já to nechám takhle. Nebudu to komplikovat. Tak to bylo pořizování červenýho. A jako poslední jde parazit. Protože už jsem tady se všema nakoupil. Takže on si chce koupit něco z domácí řady, takže on může jenom tohle a on za to zaplatí, sakra. Koupí si tady tu mutaci tRNA, dostane modrou kostku. No. A můžeme pokračovat dál. Huronská sněhová koule. Aktivuje se vesmír. A pevnina. Pevnina se neaktivuje, protože ta je zaseklá. A ze spoda vzniknou 2 prostředí. Takže to je ze spoda je aktivní až tohle. A jenom jedno. Víc jich tady není. Tak a to máme modrou, zelenou, žlutou, červenou. Marzovský paleooceán. A co se tady děje dál? Útok kyslíkem 1. Parazit to přežije. Já to přežiju. Tady to taky přežiju. A globální ochlazování. Tak. No a můžeme přidělovat. Takže přiděluje žlutej. Ten se chce přisát. Jakou stranou se bude přisávat? Druhou.
Co je na druhé straně? Není tam salmonella? Malárie. A ta chce krást zelenou a modrou. Tady může ukrást jenom modrou. Tady může ukrást taky jenom modrou. A vytlačit parazita. Takže on se musí rozhodnout, mezi kterýma, kam on půjde. Takže já hodím a tolik odpočítám od zhora. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže jde sem. Takže on vytlačí tohodle. Zůstane mu jeho mutace. A ukradne. Počkat. Teď on mu ho nemůže ukrást. Jo, může, tady. Ale z téhle mutace si to může krást ze svý vlastní mutace, to je blbost, ne? To je blbost. Tak on ne, on se nemůže. On půjde ke mně. Tenhle to tady teda sice přežije. Tak on může krást jenom z mýho organismu. Tady nemá žádnou kostku, kterou chce. Ale tady má modrou. Takže krade modrou. Já se s nima vypořádám brzo. Snad. Tak to byl žlutej. Pak hraje červený. Ten může... Tady má jeden Beyond, který může někam dát. Že by mohl stvořit život. Co ty jílový haldy? Teď je zima. Tady je to dobrý na zimu. Takže to bych tady musel všechno ucpat. Mám jeden. Jeden katalyzátor, co by enzym. Do těch jílových hald asi nepůjdu. Ale jsem červený. No, asi půjdu, no. Nebo že bych šel tamhle do té hluboké horké biosféry. Já tam půjdu. Tady je to málo nebezpečný, ale když tam jdu, musím zaplatit katalyzátor. No. Ale zase jsou tady jenom tři šance na chybu. Nebo na zničení many. Tak. To by bylo přidělení. A autokatalytický hod, ten bude provádět jenom ten červený. Dvě jedničky. To je pěkný. Takhle, kdyby to šlo furt. Takže oživuju dvě many. Třeba tyhle. Jo. Tak. No a pokračuje se Darwinovým hodem. Darwinový hod začíná žlutej. To je parazit. Ten zase umře určitě. Už vidím. Takže dva za Beyond, jeden za kostku. Tak hodil šestku a pětku. Jsou chyby. No to říkám. Takže dvě atrofie. Jedna atrofie. To s sebou veme i tuhletu mutaci, která jde do vody. A druhá atrofie. Takže přišel, ukrad, umřel. Potom červený. A ten už by mohl dělat život, ale teďka ztratil něco. Na tu hvězdici se tady ztratil tu modrou, no, kterou potřeboval na tu hvězdici. Tak, co tady potřebuje? Jenom jednu modrou. Jednu modrou potřebuje třeba ploštěnci. Nebo tohle trilobiti. Opabinia, ploutvenky, mořské řasy. Abych to co nejlíp využil. Takže mám dvě, tři červený, tady nic nechce. To jsem až moc dobrý. Takže dvě žlutý. Dvě žlutý potřebuje hodně věcí. Tři věci. Tak. Opabinia, ramenonožci a hvězdice. Potom dvě červený, to mi zbývají tyhle dvě, aby to nebylo úplně jednoduchý. Takže
Dvě červený, dvě žlutý. Ale no já skončím u té hvězdice. Buď hvězdici a na to potřebuju jednu modrou vydělat, anebo opabínia a na to potřebuji jednu zelenou. Takže jednu modrou nebo jednu zelenou a tamhle není ani jedna. Nemám protočení balíků, mám. Takže aspoň tak. Takže použiju protočení balíků, ale tady nemusím nic protáčet, tady nic není. Mám sporu, mám. Já můžu nakupovat ze všech mutací. Takže já to protočím. Je tady zelená. Tak já to použiju. Když si koupím a stvořil bych opabíniu, tak si koupím zelenou mutaci. Co to dostanu? Zelenou kostku. Tak. A teďka musím zaplatit jakýkoliv chromozom, takže teda katalyzátor. Zaplatím jeden a přecházím na živočicha ve vodě. Za to musím zaplatit všechno, co on stojí. Takže dvě červený, dvě žlutý, dvě zelený a jednu modrou. Musí to být kostky, ne? Nesmí to být bionty. Tak to všechno odhodím. A teďka to tady, ale já jsem o to nepřišel, to tady, jak je to tady vytištění, to jsou systémové chromozomy, takže ty mi furt zůstávají. Mutace, ale musím odhodit. Skončí ve vodě. Tak tohle to dám stranou. A už jsem živočich v moři. Teďka musím rozdělit tyhle ty věci. Já jsem modrý hráč, takže jeden modrý biont půjde tady na nejnižší potravní řetězec, což jsou rostliny. Druhý biont půjde semhle, jako endosymbiont, a bude mi dávat ochranu proti rakovině a zvyšuje štít proti kyslíku. Druhý modrý už se sem nikam nevejde, takže jde zpátky. Myslím, že i s kompenzací, takže za to dostanu modrý katalyzátor. Červený biont, tady bude dělat chaperona, ten mě bude chránit před UV zářením, takže už mě nezajímá žádný UV problém. Druhý červený, zase už se tam nevejde, takže jde červenému hráči zpátky a dostane kompenzaci. A tady za červený chromozom můžu proměnit na orgán a to bude, že dostanu mozek. Takže já už mám opabíniu, která má mozek. Takže mám makro živočicha. Hurá. Takže to byl krok červenýho tady. Teďka pokračuje ještě červený tadyhle. No a tady mě furt někdo něco krade, ale já si to ukradnu zpátky. Ne zpátky. Si neukradu nic zpátky, on nic nemá. Ježíš Maria. No takže na co já se můžu soustředit tady? Já tady mám dvě žlutý. Dvě žlutý, něco úplně nejlevnějšího. Dvě žlutý, tohle vypadá rameno nožec. Ale to vyrábím furt, já bych chtěl taky něco jiného. No, tak já zkusím, kdo ví, co z toho vyleze. Červenou mám, zelenou mám, modrou, mě chybí jenom modrá, jo. Tak já jdu nakupovat modrou. Takže červený nakupuje modrou. Nakupuje se vždycky z majitele organismu zásoby. Tohle je červený, tohle má červený, ale ten nemá žádný organismus, takže nenakupuje nic tady u sebe. Já nakupuji u něj. Takže červený nakupuje tu modrou. Mám sporu, můžu nakoupit kde chci, ale teď je to úplně jedno. Takže já koupím jakoukoliv barvou nemůžu, takže musím tím modrým katalyzátorem. Koupím si to teda odsaď, tady je možná, no, ono je to jedno. Takže to dostanu takto. No. A teďka já chci teda vyrobit to, ale počkat, já už nemůžu nic vyrábět, já jsem nakoupil a hotovo. To byl červený.
Potom pokračuje zelený. Zelený parazit. Ten nepokračuje, ten bude řešit věci až po modrým. Že nakoupí všichni bionti. Takže modrej může nakupovat tadyhle. A já, tady si může nakoupit orgány. Zelený orgán nebo modrej. Takže on si koupí zelený, to je jasný. Platí zelený katalyzátor a dostane... Co to je? Jako ne, že by na tom záleželo, jo. Nefridia. Nefridia. Já jsem myslel, že to je něco, co znám, jako třeba ten mozek, ale nefridia teda neznám. Každopádně si to kupuju. Dostávám schopnost Červený královny. Tak, a jelikož jsem tady dvakrát, tak můžu nakupovat ještě jednou. Já si chci koupit ten modrej. To jsou vajíčka se skořápkou. A za to musím zaplatit dva. Nějaký jiný barvy. Tak třeba ty zelený. A já jsem si koupil teda vajíčka se skořápkou. A jelikož jsem nakoupil všechny orgány, které tady jsou, tak já vylejzám na sucho. Vylejzám z vody na sucho. A stal se ze mě drápkovec. Tyhle ty orgány ztratím. Zase jsem na nejnižším potravním řetězci. Tak tady dostanu imunitu a ochranu proti rakovině. Tady dostanu zase toho chaperona, který mě chrání proti UV záření. Tak a nemám žádný orgány. Potřebuji tady ten štít proti suchu, ten by se mi hodil. No a pokračuje teďka modrý tady. A tady já už chci taky se narodit tím ramenonožcem. Takže modrou mám, zelenou mám, dvě žlutý mám a jednu červenou mám taky. Takže já platím jakýkoliv katalyzátor a přecházím na formu živočicha z bakterie. Takže platím jednu modrou, jednu zelenou, dvě žlutý a jednu červenou. To se zahazuje. Všechny tyhle ty mutace jdou do vody. Správně teda do oceánu. A já absorbuju tady toho parazita, který ho tím eliminuju ze hry. A teď nevím, co se děje tady s tou jeho mutací. Jestli tu kostku si dostanu, nebo jestli se zahazuje. To si teďka nejsem jistý. Takže já ji radši zahodím. Ale dost možná, že si ji tam mám přidat. Tak tohle jde do oceánu. Tak a ramenonožec, vše na světě. Je to taky modrýho hráče. A chaperon, ochrana proti UV. Zelenej bude dělat střevní bakterii. A tím pádem je pořizování u konce. Ale jsme oba na... Ne, nejsme, on je na suchu, já jsem ve vodě. Takže dobrý, oba jsme na správném úrovně potravního řetězce. No a můžeme na další tah. Superkontinent Ur. Tak aktivují se kromě vesmíru všechny. Takže oceán protočím. Tady máme aktivní pobřeží.
No ale pevnina se nám neaktivuje, i když by měla, protože tady pořád a pořád zaseklá. A ze spoda se nám vytvoří nový dvě prostředí, takže teď už se konečně začne zase něco tvořit. Tak to máme jedno a druhý. A to jsou pemzový vor a průsak alkálí. Červená, zelená. Dvě žlutý. A tady modrá, zelená. Červená, zelená. A UV záření, který mi zakazuje víc mutací nebo orgánů jak tři. Ale to se mě netýká, protože oba moje živočichové mají ochranu proti UV záření a teplota se nemění, takže je pořád zima. Tak můžeme začít přidělovat. Přiděluje zelený, to je tady už pohlcený, takže ten má smůlu. Potom žlutej, ten se chce navázat. Takže jakou stranou, druhou stranou, musí všechno komplikovat. Tak zase proteobakterie a může se někam navázat, sem nemůže, tady nemám žádný orgán. Sem nemůže, taky žádný orgán, má smůlu. Potom je hraje modrej, ten tady nemá žádný volný, ten už je tady, jo má tady, takže ten někam půjde. Kam pak by šel? Kde pak by to mohlo být? Teď je zima. Tamhle toho tam nechám, ať si tam něco... Ale on už tam má dvě oživený many. To už... Toho tam nechám. Že bych šel někam... Na ty jílový haldy. 4, 5, 2, 6. 4, 5, 2, 6. Tady ale víc many. Já to zkusím tady. A tady je zase jenom, a to je na jedničku, to je blbý. Tak já půjdu sem. Nevidím tam moc velkou šanci teda. Takže to je modré, mohl by tam někam dát enzym, aby to ucpal. Chci to? Asi chci. Mohl by tam dát rovnou dva. Tak já tam dám dva. No. No a další je červený, ten je tamhle, ten by tam mohl taky něco nacpat, třeba tady ten enzym. No a to by mohlo být všechno. Takže jdeme na autokatalytický hod, který teďka moc výživný nebude. Tady to sice jde tamhle nahoře, to je čtyři kostky. No, tak to není dobrý vůbec. Sice jednu manu jsem oživil. Ale pak tady mám dvě pětky, ty nedělají nic, ty jsem ucpal. Spal jsem, že jo? Byly to pětky, byly. Takže to jsem si pomohl, ale pak tady mám šestku a ta ničí katali, teda ten enzym. A zároveň zabijí jednu manu. A zabiju, jsem červený, tak mě je teoreticky jedno, co mám. Tak třeba zelený, ne, to se nezazuje, to se jenom přesouvá do neuspořádaný many. No a potom je tady modrej, který hází jenom dvěma kostkama. 3-3, nestalo se vůbec nic. No a můžeme pokračovat na Darwinovej hod. A Darwinovej hod začíná zelený. Což ten nemá nic, žlutej nemá nic, modrej má tady ty dva, ale Darwinovej hod platí jenom pro mikroorganismy, tohle jsou makroorganismy, takže Darwinovej hod se tady dít nebude vůbec. A můžeme jít rovnou na pořizování. Pořizovat taky moc nebudeme, protože máme po jednom katalyzátoru. Takže zelený bude pořizovat, protože to je parazit, ten automaticky tady utrácí všechno. Takže ten může pořídit tady jeden z těch dvou orgánů,
rozhodne se kostkou, který si pořídí druhý, takže jeden, dva. Srdce a krev pořídil. Ten žlutý. A zvyšuje ochranu proti kyslíku. Tak modrej potom už nepořídí nic, protože nic nemá. Ale teoreticky v pravidlech je napsáno, že já můžu, pokud jsem součástí toho organismu, tak můžu kdykoliv darovat tomu majiteli organismu svůj katalyzátor. Ale já mu ho nedám. A nebo mu ho dám. Jako je lepší? Ne, já mu ho nedám. Já chci tamhle tvořit život. Nedám mu ho. Nic nebude. Stejně by to bylo málo. No a tím je pořizování u konce, protože tenhle nemá za co pořizovat a těch, kdo je. Takže můžeme na další událost, dalších 200 milionů let. Klatrátové dělo. A moment, já jsem udělal chybu, protože jakmile se stvoří tady ten život z té buňky, tak se provede zamoření kyslíkem. A má se už přejít rovnou do období starohor. Takže tohle už se tady řešit nemá. Já jsem se tak rychle nikdy ještě nedostal tady k těm živočichům, takže proto jsem si to nevšiml. Takže takhle. Médejna pomsta. Tak aktivuje se všechny tady ty tři spodní, které aktivní jsou, jenom jim protočím mutace. Tady teda taky můžu protočit mutace, no ale když je to tady zaseknutý. Tak pak se provede radiační vlna. To je chráněný není, takže tady se spálí. A tohodle jsem se bál. Sucho. Nastalo sucho a to se týká jenom suchozemských živočichů, což je tenhle. A já tady nemám tu ochranu proti suchu. Takže mi to způsobí atrofii. No a teďka kterou? Tady z těch dvou. Buď přijdu o ochranu proti UV záření, anebo přijdu o ochranu proti rakovině a přijdu o imunitu. Já si asi vyberu tady to. Protože to UV záření by mi ničilo orgány. To by mi mohlo zničit klidně tři najednou, takže dostanu aspoň kompenzaci tady, vydělám katalyzátor. Chudák drápkovec, teda teď dostal zásah. Sucho mu nesvědčí. Potom je tady rakovinový hod, no. To je 4 kostkama teda. 2, 4. A teďka já nemám ochranu pro ty rakovině, takže mě zajímají 5, 6. Ježiši Maria. No tak to není vůbec dobrý. Ale jo, je to dobrý. Je to v klidu, já už jsem se lék. Takže mám tady 3 chyby, jenže mám jeden štít a tady 2 systémový, takže 3 jsem vyblokoval, takže v pohodě. Fuj, už jsem se lék, že půjdu zpátky do vody ze souše. Tak. Tady se hází 2, 4, 6, 7. Tři jedničky, což mi dává 3 katalyzátory jakýkoliv barvy, si můžu vybrat. Takže co já tady budu chtít kupovat? Zelený, červený, takže červený, zelený a žlutý. Tak, teď mám od každýho. Tak potom tady mám 3 chyby, mám ochranu proti rakovině, nemám. Takže mám opravdu 3 chyby. To není vůbec dobrý, to se mi nelíbí. Co já s tím budu dělat? Já s tím neudělám nic. No tak to je špatný. To jsou 3 chyby.
Já vyblokuju jenom dvě. A způsobí mi to atrofii. Přijdu o srdce a krev. No, tak dobře, no. Tak potom je útok kyslíkem, to mě nemůže ohrozit. Já mám ochranu zelenej, má spousta. A začíná globální oteplování. Tak. Takže můžeme přidělovat. Můžou přidělovat oba všechno, jasně, entropie je v pohodě. Tohle si tady nechám, to bude hned potřeba. Takže kdo začíná? Modrej. Modrej přiděluje. Jsi tady zadělal na život tady v těch průseku, v tom průseku alkálí. Tak se tam přidá. Mohl by tam přidat ještě katalyzátor, jenže to by musel dát dva, aby přikryl tu šestku. Nebude to tam dávat, ne. Potřebuji tady nakupovat orgány, abych se udržel na suchu. Tady, abych se udržel v moři aspoň. Potom žlutej, ten si hodí 4. Takže jde zase na malárii a chce se přisát. Sem nemůže a tady taky nemůže všechno. Všechno jsem přišel, takže se nepřisé. Potom zelenej. Ten parazit, ten nic nedělá. No a poslední červenej, ten si může přidat, že by za to musel zase zaplatit. Tak když už je tam jednou, tak ať je to pořádně, tak zaplatí ten katalyzátor, no, za to, že se tam umístí. Tak to bylo přiřazování. Můžeme jít na autokatalytický hod. Takže zase ze zhora 2, 4, 6, 6 kostkama. 3 jedničky, je teplo, všechno oživuju. Dokonce bych mohl oživit o jednu navíc. A 5, 6 zabíjí. 5, 6 se nehodil. A mám dvojici, takže oživu živo. Tak super. Dokonce ani nic neumřelo. Zázrak skoro až. Takže hluboká horká biosféra stvoří život. Červenýmu hráči, ten má první. A stvoří extermofilní kondenzace. Tady je to teda amyloidová hydrolýza, tohle je redukce acetylkoenzymu A. Tak, se teda promění v ty chromozomy. Sakra, tady bude katalyzátorů, jestli mi to nesesmaží něco. Takže tohle je červený hráč, tohle je modrý hráč. Tak, tady máme ještě další hod. Za modrýho ten háže jenom 4. Čtyři šestky. Tak to jo teda. Tak to je zlý. Takže zabíjí to oba enzymy. Takže to, o co se tam snažil, je pryč. A zabíjí to many, ale jsou tady jenom bionty, takže to zabije bionty. Respektive vrátí je to majiteli a dostane za to aspoň kompenzaci za každý. No, takže ho to tam vyčistilo. No, a teďka se teda pokračuje na Darwinovej hod, který podstupuje jenom tady ten červený. To máme 4, 5, 6, 7, 8 kostek. Dobrej takhle, 3, 6, 8. Doufám, že to přežije, zrovna tak hezky tady vypadá. Asi ne, no. Tak je tady, jsou tady dvě jedničky. Žádný přehoz nemám, žádný žlutej. Za každou jedničku dostanu jedenkrát tohle množství žlutejch. Takže 4 a 8. Dostanu 8 žlutejch. Takže dostanu 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A za ty další dva si vyberu jeden jiný barvy. Tady budu chtít něco nakupovat, takže třeba zelenou. Zelenou. Zelený si vemu. Tak. To by byly ty jedničky. No a potom tady máme 1, 2, 3 chyby. A 3 chyby, to znamená 3. Jednu vyblokuju, takže dvě chyby, takže dvě atrofie. Asi si vemu tady ty dvě. Červený pryč.
Tak. To byl autokatalytický hod, teda darwinovský hod. A můžeme pořizovat. Takže modrý pořizuje první. Bude pořizovat rozhodně orgán, který mu zařídí ochranu proti suchu. A to je chráněné vzdušnice. Tak sucho už mě tady otravovat nebude. Což je teda pozdě, když už mi to tady sebralo ten Beyond. No, potom pořizuje tady. Tady něco za modrých mám hodně, tak za modrýho pořídím. Šípy lásky perly. Zajímavá věc. A tady už nejsem modrý. Takže pokračuje žlutej. Žlutej je ten parazit, co to se tady ještě rozhání, tak jakou stranou, druhou stranou, se tady fakt bude otáčet sem tam, proteobakterie. Může se někam navázat, potřebuje zelenou a červenou. Nemůže. Tohle bakterie, to by musela mít mutace a navazuje se na orgány, takže nemůže, takže bohem. A zelený je tady, původní parazit, takže automaticky nakupuje. A nakupuje to, co koupit může. Může nakupovat tady z těch dvou řad, teda co to plácám. Může nakupovat tady ty všechny. Červenou může, žlutou nemůže, ale může taky, když zaplatí dva modrý. Tak já prostě hodím a uvidím, odpočítám si to. Tři, raz, dva, tři. Takže na schvál kupuje to žlutý, to, co už jednou koupil, srdce a krev. A platí za to dvěma, když by mohl koupit něco za jeden. No, to je taky. Takže srdce a krev. Takže to byl zelený. A poslední je červený, takže ten nakupuje tady. Tady teoreticky už, no, ten štít, ten modrý. No teď bych potřeboval koupit modrou věc, abych měl štít aspoň 4. A já na něj nemám. Tak co já budu dělat? Můžu koupit ještě žlutý a na to taky nemám, tak tady nemůžu kupovat nic. Takže to je červený, tady může taky červený nakupovat. Za červenou a zelenou. Zelená zvyšuje ochranu proti kyslíku a tu mám jenom dva, jo? No, tak to chci radši. A ochranu proti... Ty ramenonožci jsou strašně slabý, no. A ochranu proti teplotnímu výkyvu mám taky dva. No, tak já koupím třeba tu něco zeleného. A koupím... slinivku. Tak. No a červený tady může nakupovat dvakrát. Tady kupuje mutace z aktivních řad a nebo z domácí, to je vesmír, tady z těch tří. Tak. A teďka bych od začátku se chtěl na něco soustředit. Co kdybych udělal mořský řasy, tak ty mi zase potom umřou. Ono to umře stejně. Takže mám zelenou a modrou. Zelenou, modrou, ploštěnci. To by možná šlo. No jo, to jo, to by šlo. Na to se budu soustředit. Na to se zaměřím. Já mám zelenou, modrou, potřebuji dvě červený a jednu žlutou. Samozřejmě to je všechno to, co si nemůžu koupit. Tak já si koupím aspoň tuhletu. Symbiotický chloroplast. Zvýší to kyslík ve vesmíru. Nikdo jiný ve vesmíru není, takže to nikoho nezajímá. A po druhý pořizuju, mohl bych to rovnou přetočit na tu další vylepšenou stranu. Ale já to neudělám. Možná toho budu litovat, já si koupím radši tady tu další mutaci. Kontrola hustoty populace. Protože mi dává schopnost dělení. Takže jestli to náhodou přežiju do dalšího kola s touhle mutací, budu nakupovat dvakrát. Tak to bylo pořizování a můžeme jít dál. Super zážeh té Tauri.
Aktivuje se vesmír, oceán a pobřeží. Jako ne, že bych chtěl tak moc ten následný otřes, který je nebezpečný, ale jako tohle to už tady mám docela dost dlouho zablokovaný. Tak, radiační vlna. Já to můžu vlastně posunout ještě takhle, to tady mám trošku srovnanější. Tak radiační vlna, tady je to ochráněný, tady není a už nikde myslím, že to ochráněný není, takže všude seberu jedničku, jednu neuspořádanou manu. Výkyv teploty o 2. Tak výkyv teploty, vyblokuju červenýma v pohodě. Rakovinový hod. To se týká jenom těchto dvou. A to tady máme teda 2, 3, 4, 5. 5 kostek. Takže žádná jednička nic to netvoří. Ale 5, 6. Teďka já si nejsem jistý, jestli náhodou se nepočítá jenom 6. Se tady ještě podívám. Jo, je to tak, je to 5-6, teď je to jasný, když mám štít, tak je to jenom 6. Takže 5-6 jsou chyby. To jsou dvě chyby, ty vyblokuju v klidu. Modrýma, protože mám 3 modrý. Tady se bude házet 2, 4, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9. Tak dvě jedničky, takže něco to vygeneruje, dva katalyzátory, co budu chtít, zelený a žlutý. Štít proti rakovině nemám, já ho nemám nikde, jsem ale měl předtím. No. Co bylo, už není. Tak pak tady mám 3 chyby, 4 chyby, ježiši. 4 chyby, tady u toho ramenonožce, teď on chudák, má jenom 2 v obrany. Takže ještě 2 atrofie, no. No, takže 2 musím odhodit, no. Tak. Tohle mi dává červenou královnu. Takže to odhodím, to je 1 atrofie. Ochrana proti kyslíku. Tak ještě tohle, no. Takže jsem přišel o slinivku a šípy lásky. A jako poslední je tady UV záření o hodnotě 2. Tady jsem chráněný, mě to nezajímá, tady mě to zajímá. Maximálně 2 mutace, je to v pohodě. A teplota se zase nemění. Nebo zase. Minule, předminule nebo kdy se neměnila. Teď se nemění, takže je teplo. Můžeme přidělovat. Přiděluje žlutý. Tak. Zůstává proteobakterie a chce se přisát, nemůže, žlutá nemůže, ale sem se může přisát. Jasně, jakmile tady něco vznikne, hned se přisává. A krade zelenou. Krade zelenou. Tak, potom červený. Ten nemůže koupit nic, protože tady je modrý a žlutý může koupit. Ale tomu k ničemu není. Takže on nebude kupovat nic, on bude šetřit. Protože tady bude kupovat. Tady bude kupovat za zelenýho. Tady je to vlastně. Tady je to celkem jedno, takže za zelenýho nakoupí ulita. Nakoupí ulitu, vypěstuje, vyvine a červený tady 2x kupuje, ale jelikož má schopnost dělení, takže nakupuje 4x. Na to ani nebude mít. Takže co mi tady zbylo? Zelená. Zelenou nemám, mám schopnost červený královny, můžu si ukrát zelenou, nemám zelený, musel bych zaplatit 2. To se mi moc nechce. Takže nebo zelenou. Ani nepotřebuji krást, zelenou mám.
Modrou mám, žlutou mám, potřebuji dvě červený. Mám dvě červený. Mám sporu? Nemám. Nemůžu odsaď nakupovat. Můžu jenom odsaď. No a to snad ani neudělám. Takže já si koupím tuhle mutaci. To mi dá žlutou. Jako druhý krok. Já ji ani nevylepším. Bych musel dvouma. No dobře, no. Já ji teda vylepším za dva katalyzátory stejné barvy. No teď dostanu sporu DNA, štít proti teplotě. Takže to mám jednu červenou kostku, jsem vydělal. No teďka hraju tím druhým, taky mám dva nákupy. To zas neudělám. Červenou kostku nedostanu. Nebo že bych tady našel něco jiného. Jenže tady nic jiného nenajdu. Mám dvě žlutý. Co potřebuje jednu červenou kostku? Jednu červenou. Zelenou mi ukrát. Tady to nepotřebuje žádnou červenou, ale tři modrý. No to prostě nejde. Potřebuju dvě červený. A dvě červený. A když budu mít... Já budu moc udělat hvězdici, protože už na to... Jenže oni mi to asi ukradnou, takže to je jedno. Já si můžu akorát koupit tady tu modrou za dvě. Nebo si můžu koupit tamhle tu zelenou. Já si potřebuji... Já si koupím tuhletu. Aspoň parazit nebude mít z čeho nakupovat. Takže jsem si koupil RNA ribozym. Dostanu modrou, ale příště si ji budu moct vylepšit. Což znamená teď. Ale já na to nemám, takže teďka ne. A dostanu červenou konečně. Jestli nepřijde nějaký UV záření, který mi to tady zničí. No a to byl červený, takže zelený pokračuje. To je tenhle ten. Ten zase nakupuje náhodně. 4, takže co chce koupit? 1, 2, 3, 4, něco za modrý nemůže. Tak to další červený, koupí si mozek. Koupí mozek. A po zeleným hraje modrej. Ten si může koupit něco za žlutýho, nechce. Tady si může koupit něco za žlutej, chce. A koupí si primitivní plíce. Tak, to je konec pořízení, můžeme jít na dalších 200 milionů let. Oscilace oběžné dráhy. Takže voda nebude aktivní, ale za to bude aktivní vesmír. A pevnina je pořád mimo. Už tady vidím UV záření, zase mi to komplikuje. Ale nejdřív radiační vlna. Tak, tato tady zase zničí. Tohle zůstalo bez many, takže to jde pryč. Moje jílový haldy zase neměly úspěch. Výkyv teploty o síle 1. Tomu zabrání červený, ty jsou všichni v pohodě. Rakovinový hod. Takže to máme za drábkovce 2, 4, 5. Takže to jsou dvě chyby, který vyblokuje třema štítama v pohodě. Tohle to je 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tak jednička, jakýkoliv katalyzátor. Tak co já budu chtít, zelenej nebo modrej? Tak třeba modrej. Jenže potom tady máme... Teď si nejsem jistý, jestli trojice nám taky něco dává. Já se tady podívám, ale myslím, že ne. A možná, že jo, ale to se teďka narychlo nepodívám, takže zatím to řešit nebudu. 5, 6, 5.
3 chyby. Zase jednu atrofii mi to způsobí. Tak zase přijdu o mozek. Ne, o mozek nechci přijít. To radši ten, protože mozek, respektive tyhle ty orgány mi k něčemu jsou, kdežto tady ty žlutý, červený mě chrání proti teplotě, žlutý mě tady nechrání proti ničemu a zelený proti kyslíku a modrý proti chybám. Takže jsem ztratil srdce a krev zase. No, to byl druhý hod. Potom tady máme omezení na ty tři mutace, což mě teda tady zase zruší. Já nemám imunitu, takže nesmím zahodit tuhle nakaženou, ale musím zahodit nějakou z těchto. Já jsem říkal, že mám zbytečně moc něčeho. Žlutejch. Já už jsem si brousil zuby na tu hvězdici. Takže já přijdu o tady o tu. Tak jde to do vesmíru. A nastalo globální ochlazování. A můžeme přiřazovat. Červený přiřazuje, ten nemá vůbec co přiřazovat. Ten je tady zakuklený, takže nic. Zelený, to je parazit, ten nepřiřazuje. Žlutej, tady vlastně nepřiřazuje nikdo už. Tady jsou všichni zakuklený. Jo, tady mám, ne, tady je modrej. No jo, jediný modrej tady přiřazuje. A je zima, takže tady by to bylo dobrý. Já tam asi, i když tady je to hrozně špatný na chyby, ale já tam přesto půjdu, protože aspoň mi to bude vydělávat katalyzátory snad. To je snad jediný refugium, kde v zimě je větší šance oživit manu, než, nebo uspořádat manu, než v teple. Takže autokatalytický hod. Nebo, jo, dobrý, parazit je už přidělený, takže nemusím ho řešit. Takže to je za 4. Takže oživuje 1 a 4. Takže 3, 4 oživuje. A 3, 4, 5, 6 zabíjí. Takže to zase všechno zabije. A dostanu zelený a žlutý katalyzátor. Tak, pokračuje Darwinový hod. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Žádný jedničky, jo. Tak aspoň trojice. Trojice chyb, no. To zase nemusí být úplně. Tak co s těma chybama tady vyvedu? Já nemám zase žádný přehoz. 4 chyby, to si dělají srandu. Už jsem byl skoro naživu. Už jsem měl živočicha. Takže 2 vyblokuju a zbydou mi 2 chyby. Který musím nějak vyřešit. No a já je vyřeším tak, že zničím tohleto. No, takže jsem přišel o mutaci, která mi dávala spory. A jde to do vesmíru. Už jsem říkal, že všechno šlo do vody. A další je na řadě parazit, který má jeden biont a jednu kostku, takže háže 3. Má tam jednu chybu, kterou nevyblokuje, takže přichází o kostku. O zelenou. Ta zelená kostka byla nakažená moje, takže já přicházím, protože už teď žádnou kostku nemám. I o tuhletu mutaci. No, takže už jsem skoro byl v živočích a už jsem zase jenom holá bakterie. Můžeme pořizovat. Červený pořizuje. Červený bych chtěl
Ten má ale tři ochrany modrý a tenhle má jenom dva, to radši ten nechám tomu ramenonožci. Co já bych tady mohl pořídit? Já tady pořídím tady za jeden pořídím žlutý orgán a to je hydroskelet. Tak tady pořizuju za červenýho ty perly. A tady dvakrát za červenýho nepořizuju nic, protože nemám ani jeden katalyzátor. Tak dál je zelený. Ten pořizuje náhodně, jelikož může pořídit jenom jednu věc, tak pořídí slinivku. Potom žlutej, ten tady nemůže nic, nemá čím. A modrej taky nemá čím. Už nikdo nemá čím co pořizovat. Takže můžeme pokračovat. Kryogenská sněhová koule. Není aktivní vůbec nic. Je tady sucho, ale já mám štít proti suchu, takže je to v pohodě. Tenhle je ve vodě, toho se to netýká, tohle je bakterie, ta vůbec neví nic o suchu. Útok kyslíkem za dva. Kyslík je modrej. Ajajaj. A jde to i za ním. Takže já vyblokuju jeden kyslík a jeden mi dá atrofy. Takže já přicházím mít o všechno přijdu. Tenhle parazit taky nemá jak se chránit před kyslíkem, takže ho to taky zabilo. A jak to vypadá tady? Dva. Tady má tři zelený, takže to je v pohodě. Tady mám tři a čtvrtý systémový, takže taky v pohodě. A nastává zase další globální ochlazování. Tak můžeme přidělovat, všechno je přidělený, takže jdeme rovnou na autokatalytický hod. Já bych se mohl přesunout jinam, ale mě se tam líbí, já tam chci být. Takže oživuje se, je zima, takže se oživuje 1, 2, 3, 4. Máme tady 2, 3, 3, takže 3 oživím, všechny oživím. A potom od trojky vejš to zabíjí, takže 3, 3, 5. Trojka ničí manu a přidává katalyzátor, takže to zničí dvě. A pětka to samý. Takže modrej dostane dvě žlutý a jednu zelenou. Jeden zelený katalyzátor. Tak, to byl autokatalytický hod. A ještě se měl přiřazovat ten parazit, který tamhle číhá. Takže ještě na něj si hodím zpětně. Takže on se chce přiřazovat jako malárie a chce ukrát zelenou a modrou. Takže to jde rozhodně sem. Ukradne modrou a jakou zelenou? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To ztrácím schopnost červený královny, která by to mohla nakrát zase zpátky. No. Takže teď se zase vrátím už po tom autokatalytickém hodu. Tam následuje Darwinovej. Každý organismus, takže parazity tenhle, ale začíná zelený, to nic, potom žlutý, takže on má biont a dvě kostky. Za jedničkou vygeneruje nevygeneruje nic, nemá červenou kostku. Má tam jednu chybu, tu vyblokuje, takže se mu nic nestalo. Tady to bude 2, 4, 6 kostek. Mám tady trojici a jedničku. Jednička vygeneruje dva žlutý. Něco děje. Trojice vygeneruje jeden žlutý. A pak je tam pětka. Ta se vyblokuje tady štítem. Tak to je v pohodě. Tak můžeme pořizovat.
pořizuje zelený. Zelený je počítač, AIčko, parazit. Ten chce pořídit, zase musí hodit, co chce pořídit, on sám neví. První věc, takže srdce a krev, no jako vždycky. Tak. Potom je žlutej. Ten ale bude pořizovat až na konci, až všichni všechno dodělají. Takže modrej. Tady nebude klasicky pořizovat nic. Tady bude pořizovat... Ne. No on ani nemůže tamhle nic pořídit. Sakra, to je škoda. No, dobře. Takže zaplatím zelený, koupím si zase slinivku. Tak, to byl modrý, tady nic. A poslední je červený, takže tady nekupuje nic. Červený tady. Ale tady myslím, že když je to, že je to podobný jako u těch mutací, že když si to koupím v tomhle kole, takže tu schopnost nemůžu využít. Já bych chtěl využít schopnost červený královny. Ale podle mě to teď nejde. Až příští kolo, což je škoda. Já bych mu chtěl totiž ukrást tu nekaženou kostku. No, takže to byl červený tady, který nic nedělá. A tady může hrát dvakrát. To, a zase nemá nic vůbec. Může nakupovat akorát tamhle z vesmíru, takže, protože to je jediná pro něj aktivní řada domácí. Takže si koupí tohleto. Reverzní citrátový cyklus. Bude mít schopnost dělení možná, jestli se k tomu dostane. A za ten druhej by mohl nakoupit buď tamhle tu další mutaci, anebo si tuhle vylepšit, a on si asi tuhle tu vylepší radši, takže za dva, protože musí platit zelený. No, vypadá dobře. Dvě ochrany proti kyslíku, DNA, červená královna a spora. No, a to je konec pořizování hráčů a pak teda on už vlastně, tady už byl konec tohohle pořizování, takže už měl tenhle ten to řešit, ale to nemá na nic vliv, takže teďka parazit, co chce dělat, chce nakupovat, může jenom za modrý, nemá, nemůže dělat nic, takže má úplně smůlu. Tak můžeme pokračovat dál. Převrácení oceánu. Aktivuje se zase všechno, kde je voda. Radiační vlna. Tato tady pomalu všechno smetla a zničila marzovský paleoceán, průsak alkálí a pemzový vor. No už toho tady teda moc nevzniklo. Tohle je tady furt zablokovaný a tady z toho se nějak nechce nic vytvářet. Pak je sucho. Účinkuje jenom na suchozemce, ten má štít. Pak je tady radiace, teda UV záření, hodnota 1. Ten má štít, což je štěstí. Jinak bych musel všechny až na jeden orgán zahodit. A tady mám jednu mutaci, takže to je taky v pohodě. Je zase ten rakovinový hod, ten mi zase dá. Ten není moc dobrý, teda. 2, 4, 6. Jo, dobrý. Mám tady... Není to dobrý. Jo, je to dobrý. 3 chyby, 3. Vyblokuju v klidu. Takže potom tady dole. Tady dole to bude 6 jenom za bionty. Potom 2, 4, 5. Za orgány. Tak. Jednička. Něco to vytvořilo. Jeden katalyzátor modrej si vyberu. Tak. Kolik tady je chyb? 1, 2, 3. 3 chyby. Já mám zase štít jenom 2.
Takže zase přijdu o nějakou mutaci. Zase o tu žlutou, no. Zase srdce a krev. Zase jsem o to přišel. No a poslední je, že nám vzniká konečně nový prostředí ze spoda jedno. Zeolitová laguna. To jsou dvě žlutý many. Dvě červený. A teplota se nemění, takže je pořád zima. Můžeme přidělovat. Tamhle je to všechno v pohodě, takže dobrý. Parazit je navázaný. Můžeme na autokatalytický hod. Zase všechno umře, ale vydělá to nějaký katalyzátor. Takže, když je zima, tak 1 až 4. Takže 3 to oživilo, ale ono to všechno neumře. Nebo umře. 1, 4, 4 a 3 a 6. 4 ničí, takže 2x zničí a 6 zničí. Jo, takže to asi všechno umře. Klasika. Už jsem selek, že ne. Takže 2 žlutý, 2 žlutý. Katalyzátor je 1 zelený. Tak. V tom meziplanetárním prachu se dobře vydělávají katalyzátory. Taková jistota. Tak to byl autokatalytický hod a teďka Darwinovej. Ten funguje jenom tady. Mám takový dojem, neházel jsem minule Darwinovej hod i tady za ty. Asi jo, to byla chyba. Za ty se nehází. Takže 2, 4, 6, 8. Tak dvě jedničky. Já mám jeden přehoz, takže to ještě nebudu řešit. Tady mám trojici. Jedna chyba, ta by se vyblokovala, ale já ji teda přehodím. Dvojka. Jo. Takže dvě jedničky. To jsou 4 žlutý. A ten poslední nemůžu. Můžu. Ten poslední bych nesměl správně, protože už je nad limit. Ale já tady ještě vydělávám, ještě tady mám jednu trojici, takže to je druhej. Takže tyhle už nesmím a směním si to za jeden třeba červený, nebo modrý. Červený. Ne, jo. A měl jsem si to dát sem. A teď nevím, kolik to bylo. Myslím, že takhle. To byly 2, 4 a 5 za trojici. 6 jsem jich měl mít. Počkat. Mělo to být takhle. Dva, čtyři a pak trojice, pět. Nějak mi to nevychází. Za každý jeden jedničku jsem měl dostat 2 žlutý, to jsou 4. A potom jsem měl dostat za trojici 1, to je takhle. Jasně, ale kdybych to dával tomuhle hráči, což jsem neměl dělat, tak už bych byl nad limitem. Takže on to musel mít takhle. Asi takhle to bylo. No. Takže tohle by byl ten Darwinovej hod. A můžeme pořizovat. Pořizovat bude červený. A červený je tady. Chce pořídit, nechce. Tady červený. Chce pořídit za modrý ten štít konečně. Takže to jsou ty perly. Tak. Tady červený pořizuje 2x. Tak kam jsem se to dostal, tady, když mi to všechno sebrali? Modrej mám, zelený mám, žlutej mám a 2 červený nemám. Potřebuju 2 červený. Takže já si můžu kupovat odkud chci. 2 červený. Zas mi nevyjde ten tah na to, sakra.
Protože já si koupím tady za dvě cizí. Musím platit dvěma. To je jeden. A za druhý koupím zase druhou červenou. No a teďka už mám všechno, co potřebuji, ale nemám ten tah na to, abych vylez do té vody. Takže zelenej, ten může koupit jenom srdce a krev klasicky. No ale díky tomu se dostal rameno nožec na sucho konečně, se tam vydrápal. Konečně se z něj stal hlemíšť. Tak tyhle ty všechny orgány jdou pryč, protože má tady zase jako systémový chromozomy. Tak je to modrý hráče, červený chaperon proti UV záření, zelený je střevní bakterie. Ale, jo dobrý, ještě se pokračuje dál, pak se musí přepočítat tenhle ten potravní řetězec. Tak, to byl modrý, tady nic, a poslední je žlutý, což je parazit, a ten chce nakupovat, takže nakoupí, co se rozhodne, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Za žlutý koupí hydroskelet. Tak a jelikož jsme dopořizovali všichni, musíme přepočítat ten potravní řetězec. To se počítá tak, že se sečtou orgány červený a žlutý a kdo jich má víc, ten jde vejš. Takže tenhle jich má víc, tak se z něj stává bíložravec a tenhle ten je níž, ten je rostlina. Protože jsou oba na suchu. Nemůžou být v jednom prostředí na stejný úrovni potravního řetězce dva živočiši. No, to bylo pořizování a může se pokračovat dál. Máme tady Mackenzieská čedičová záplava. Aktivuje se oceán, pobřeží se deaktivuje a hory jsou pořád. Já to vidím zle, protože pořád nepřichází ten následný otřes. Pak tam budou čtyři za sebou a všechno umře. Radiace. Tamhle to je chráněný pořád. Ze spoda se vynoří, nevynoří se nic, není aktivní. Teplota, extrémní teplota. Tady mám chráněný čtyřma, tady třema, tady čtyřma, nic se neděje. Maximálně tři mutace nebo tři orgány. Tyhle ty jsou chráněny úplně proti UV záření. Já mám tři mutace, takže jsem v pohodě. Ale přidává to dvě globální oteplování. Tak, teďka můžu přidělovat. To zase nechám, jak je. Takže rovnou parazity taky navázaný. Rovnou můžeme autokatalytický hod. Tři jedničky a jedna šestka. To je nějaký lepší tentokrát, ještě víc. Takže tři jsem oživil a jedna šestka. Jednu ničí. Jakou já tady potřebuju? Něco, co by mi tady pomohlo? Moc toho tady není. To je na stejno, takže asi zelenou nebo modrou. A modrá tady není, takže zelenou. A hodil jsem dvojici, takže můžu vytvořit život další. Je otázka, jestli já to vůbec chci dělat, protože to asi nebude mít moc velkou šanci na přežití. Jestli není lepší tam generovat ty katalyzátory, protože jak já jinak tady vygeneruju potom. Já je tady moc nevygeneruju teda. Já ten život tam asi nechám. Teda tu manu uspořádanou a nebudu vytvářet život.
Asi jo. A nebo, no já tam nemám žádnou, zase bych mohl koupit červenou mutaci, která tady samozřejmě žádná není. Ta by mi mohla to generovat líp. Ne, takhle to bude lepší. Nechám to takhle. Takže teďka Darwinovej hod, ten se dělá jenom tady za toho. Takže to máme 2, 4 za bionty, 2, 4, 6 za kostky. Takže dvě jedničky, což mi dá 4 žlutý. Ne, ono jich mi to dá víc. Jedna jednička mi dá 4 a druhá mi dá taky 4. Druhá mi dá teda už jenom 2. A ty další dva si změním na, jakou budu chtít mutaci, asi žádnou vlastně. Tak třeba modrou. No a co je tady dál? Pak jsou tady nějakých tři chyby té trojice, takže jeden, ale ten už si dát nemůžu. No. Já si to radši ještě srovnám. Mám něco na přehoz? Mám. Jeden přehoz, to je málo. Ještě jsem ho nepřehodil. Takže mám tři chyby. To jsou minus modrý štít, takže dvě chyby. To jsou dvě atrofie. To se mi snad zdá. Opravdu ten vznik života není nic snadného. Do vesmíru se vracejí mutace. Můžeme pořizovat. Modrej. Modrej nechce klasicky, ani nemůže. No, mohl by, kdyby utratil tyhle dva najednou. Ale už by mu to k ničemu moc nebylo. Hlemíšť, ten, tomu by se ještě hodilo něco tady. Třeba za ten jeden zelený pořídit žaludek. A tak schopnost Červený královny. A tady už nic. Potom hraje žlutej, ten hraje až na konci, červený. Nic. Tady by mohl koupit. Za zelený katalyzátor. Ulita svíčkem. Takže má, Lemíšť má ulitu svíčkem. A červený tady ještě nakupuje dvakrát, takže kde jsem to zase skončil? Tak nakonec mám dvě zelený, který nepotřebuju. Dvě zelený, no ale levnější, už je tady jenom mořská rasa, která potřebuje tři zelený. Mám sporu, já to udělám, dobře. Chtěl jsem být ploštinec, ale nakonec budu mořská rasa. Takže já mám sporu. Takže za první bionto nakupuju. Musím tratit ale dva. Takže můžu, jsem spora, můžu nakupovat ze všech. Takže tenhle ten zelený si koupím. Zelenou mutaci. Kalvinův cyklus. A teďka mám teda tři zelený a jednu modrou. Tuhle mám navíc. Takže utrácím jakýkoliv katalyzátor a přetvářím se na mořský řasy. Musím utratit modrou a tři zelený. Mutace jde do vesmíru. Z vesmíru vznikly mořské řasy. Tak tohle nikam nepasuje zrovna, taková škoda. Takže to je červenýho. A červený ještě tady má chaperona. Takže všichni tři jsou chráněni
proti ultrafialovému záření. No moc toho tady teda nemá, ale dobrý. Tak. To byl červený. A poslední je zelený. Ten může nakupovat, nemůže, nemá za co. A jelikož tady už nakoupili všichni, nakupuje parazit, který je na tom stejně špatně, nemůže nic. Dusíkový hladomor. Aktivuje se všude, co je voda. Tři radiační vlny, no to je pěkný. Tamhle to je furt v klidu. Tady to teda přijde rovnou o všechno. Tady dlouho nebylo, teda, ta zeolitová laguna. Potom extrémní teplota. Ta nás netrápí, všichni jsou odolní. A kyslík o hodnotě 1, já mám tady 3 systémové chromozomy, tady je 3, 4, 5, 6 dokonce, 3. Tady ty velký živočichy už to tolik neovlivňuje. Tak teplota se nemění, teď je furt teplo. Můžeme přidělovat, to je přiděleno. Bude se házet, tentokrát teda 4 za bionty, 2 za kostky. A je tam jednička, ta oživuje, ale pak jsou tam 4 chyby, nebo 4, 5, 5, 3, 6, takže všechno to umře, což jsem přesně chtěl. Takže dostanu 2 žlutý a zelený. Tak, Darwinovej hod se nehází, protože jsme všichni velký živočiši. A můžeme pořizovat. Zelený začíná. Zelený použije schopnost červený královny. Nepoužije, on nemá modrý katalyzátor, zase by musel zaplatit 2. A navíc by mu to na nic ani nebylo. No na druhou stranu, on to udělá. On zaplatí 2, teda, aby mohl útočit na modrou kostku a ukradne si schopností červený královny. Tak. To moc ne, jenže ono mu to nepomohlo. Ale když teď já přijdu o nějakou kostku a pak mu ještě ukradnu o zelenou, kdybych přišel, pak bych mu ji ukradl. A pak bych mu ještě mohl ukradnout z toho bionta, že bych měl ochranu proti rakovině, ale to už se nestane. No nic, to byl zelený. Ale počkat, zelený je přece ten parazit. A kde ztratil tu kostičku pod sebou? Vždycky měl takhle kostičku, aby byl poznat, že je to parazit. Se teda musím potom podívat, kam se poděl. No a parazit, on nemůže používat teda tu schopnost toho tý červený královny. Takže to je smůla. Takže já si vrátím ty 2 žlutý. A on nemůže. A on asi nevrátím. On totiž, on je stejně utratí a koupí za to normální orgán. No, takže moje plány jsou pryč. Tak potom hraje modrej. Ten by si mohl koupit něco, nemohl, na nic nemá. Tady nejde už nic jiného koupit. A tady není. Potom je žlutej. Jelikož už všichni nakoupili, takže žlutej může pořizovat, stejně je plno, nemůže nic. A poslední je červený, tady by nemůže, nemá na to, tady je plno a tady se jde kupovat. Jeden modrý a to si koupí, co to je? Sporofit. Zvyšuje tepelný štít. Jsem tady dvakrát, takže můžu nakoupit ještě jednou, jenže asi nechci. Nebo mohl bych, no. Ale bude mi to vlastně k ničem. Ne, nebude mi to k ničemu, já potřebuji vylíct na sucho, nebo nepotřebuji, ale chci. Tak já si nakoupím jeden ještě, no. Třeba
Spory. Modrej, aspoň mě to bude, tohle je modrý, jo. Aspoň mě to bude chránit přes větší štít, budu mít tři, štít tři, no jo, já jsem měl malinký štít. Tak to jo, ještě že tak. Tak to je konec pořizování, můžeme pokračovat dál, už se blížíme ke konci. Gaia, ozónová vrstva. Na země kouli vznikla ozónová vrstva, takže do konce hry už nemusím řešit tady ty ochrany proti UV záření. Už nám UV záření nic neudělá. Aktivuje se všechno. Takže všechno protočím. Jak tak koukám, tak ty poslední dvě karty, nebo kolik jich tam je, posledních 400 milionů let, to budou jenom následné otřesy. Takže to mi tady trošku zatřese s těma živočichama. Útok kyslíkem za jedna. Jako, co to je? Tady mám všude obranu. Nemůže mě to uškodit. A způsobilo to tu ozónovou vrstvu, takže jsme v bezpečí. Záření z vesmíru nás už neohrožuje. A můžeme je přidělovat. Takže tamhle je klasika. Jediný, kdo mohl přidělovat, nebo vlastně ani nemůže dělat nic. Mohl by teoreticky, nemohl, teď už nemůže nic, to může jenom bejt. No. Takže on hodí čtyřma kostkama. Jednu oživí, potřebuju nějakou modrou, modrý orgán bych potřeboval, takže abych měl dva stejný, takže žlutou oživím. No a pak samozřejmě dvojka nedělá. Dvojka taky uživuje, tak ještě žlutou. A trojka a je zima. Ne, ona není zima, teď je teplo. Takže jedna, dva, ale v teplu jsou taky jedna, dva a tři uživuje. Tak je to v pohodě. A trojka, čtyřka zabíjej. Trojka, čtyřka. Zabíjejí, takže dvě. Jedna dokonce zůstane uspořádaná tam. Dostanu dva žlutý katalyzátory. Tak. Parazit je přidělený, takže nemusí se řešit. Teď by byl Darwinový hod, ale mikroorganismus tady už žádný není. A je tady teda pořízení. A pořízení začíná žlutý, to je parazit, takže začíná modrej. Ten si chce koupit tu obranu, protože teďka bude nastávat něco zlýho. Tak. Dál už se vyvinout nemůžu, to bych mohl pokračovat leda v té další hře, která na tuhle navazuje. A tady už jsem taky naplno, tady nejsem vůbec, takže červený, tady už nic, červený tady taky nic, ale tady... Tady já nemám. No a tady je právě ten případ, že já jsem tady sám, jsem tady červený. Není tady nikdo jiný. Takže nikdo mi nemůže půjčit nebo darovat katalyzátory. Kdežto tady, já jsem tady jako vetřelec, i když je to modrý organismus. Takže kdyby on potřeboval, tak já mu ho můžu darovat. Ale on mě sem ho darovat nemůže, protože tady není. A já si nemůžu koupit tu zelenou věc. Což jsou filoidy. Nemůžu si koupit filoidy. No to byl červený a poslední hra je zelený. Ten je tady, ten by automaticky nakupoval. Není kam. No a jelikož všichni už tady nakoupili, takže by řešil parazit nákup. Nemá co. No a teďka to začne být asi zlý, protože tady bude následný otřes. Přesně tak. A tady bude taky následný otřes. Nebude. Oni se totiž nějaký ty události z toho vyhazujou, ale ty se vyhazujou z toho začátečnického období. A z té poslední řady taky. Jedna karta. Takže to byl určitě následný odřez, protože jich tady bylo nějak málo. Takže to mi konečně ničí tohleto zablokování, ale už mě to k ničemu. Téměř. No a... Aktivuje se oceán.
potom se aktivuje pevnina, takže tohle ne. Po dlouhý době na pevnině se to aktivovalo a konečně z toho něco vznikne, nějaký prostředí, aspoň když už ne život. A teď se tyhle ty hodnoty zkombinujou dohromady. Takže já to vemu postupně tady. Je sucho. Štít proti suchu mají oba živočiši, kteří jsou na suchu. Takže to je v pohodě. Tady ve vodě to nevadí. Potom vzniknou dvě prostředí ze zhora. Nebo já je tam dám až to vyřeším nakonec. UV záření nás nezajímá. Útok kyslíkem ostile 2. Tady jsou 3 obrana, tady hodně. V pohodě. Nebo hodně, tady taky 3. Takže to nás nic nezajímá. Jediné, co nás zajímá, je ten vznik těch prostředí. Takže ze spoda jedno, takže odsud, z pevniny, aspoň jedno, se sem dostalo geotermální zinek. Takže modrá, zelená a modrá. A ze zhora 2, takže to bude taky odsud. Tady je to neaktivní, takže tady ještě 2. Což jsou tolinové bouřkové mraky a vodíkový vulkán. 2 žlutý, 2 zelený. Zelená, červená, modrá a červená. No a to je všechno a ochlazuje se. Takže můžeme přiřazovat. To by mohl se přesunout leda tamhle ten modrej. Někam jinam. Jenže jemu se tam líbí. Možná by mohl je zima. Kdyby bylo teplo, bylo by dobrý jít sem. Jelikož je zima, takže on... Nebo... On by teoreticky mohl ještě někam něco vytvořit. Tamhle těžko něco vytvoří. By se mohl přesunout do mraku. Ty jsou nejbezpečnější, takže on se přesune. Takže můžeme hodit autokatalytický hod. Stejný počet. 5, 5, 5, 4. Takže neoživil jsem nic, neuspořádal jsem žádnou manu. A i kdyby jo, tak by stejně všechna umřela. Takže to je to nic. Takže. A já zapomínám házet Darwinovej hod tady za toho parazita. Protože on sice se nehází hod za makroorganismy, ale za parazity jo. Takže za toho mám pořád házet. On si tady tak v bezpečí sedí a přitom už mohl být ohrožený. Takže to je Beyond a 2 kostky. Takže hází 4. Tak a on... Neohrozil vůbec nic. Nic neudělal, nic ho neohrozilo. Všechno v klidu. No. Takže poslední pořízení je od modrýho. Tady má plno. Takže jediný, kdo může pořizovat, je tenhle, ten dvakrát. A ten může pořídit... Nemůže pořídit nic, protože na to nemá. No, takže tohle je konec hry. A hraje se na to, když se hraje pro jednoho, tak se hraje na suchozemský vítězství anebo mořský vítězství. A mělo by to fungovat tak, že pokud v organismu nebo ve všech organismech, co ten hráč má, jestli mám oba bionty od každé barvy, tak jsem vyhrál v tom buď na souši, anebo ve vodě.
Takže tady nemám oba, tady mám jednu barvu, takže já jsem rozhodně vyhrál na souši, takže mám suchozemský vítězství. No, takže to by byla hra BIOS. Já si to furt pletu. Genesis. BIOS Genesis. A musím ji doporučit všem, kteří mají zájem o takovýhleto téma. Protože je to úžasné, co se dokáže s těma pár papírama a kostičkama vytvořit. Že to dokáže opravdu zreplikovat ten postup, jak ve skutečnosti ten život vzniká. To je úplně úžasný. By se mělo hrát tohleto ve školách místo vyučování nějaký biologie nebo něčeho. Aspoň by to podnítilo tu zvědavost. A nemůžu tomu prakticky nic vytknout. Ty pravidla, které k tomu jsou, což je tohleto. Tak když se podíváte, ježišmarja, 48 stran, to je strašný. Ale je potřeba si uvědomit, že je to malinký formát. Je normální pravidla, které jsou třeba tady u Robinsona. Tak to je obrovská věc. 34 stran. Takže když si tohleto rozložím, a kdybych to takhle otočil, tak to už je polovina. Kdybych to ještě takhle rozložil, tak je to ještě další o polovinu menší. Takže by to mělo nakonec nějaká polovina je 24, a další polovina je 12. Takže by to mělo 12 stran, což je úplně směšný. A druhá věc je taky, že spousta textu, co tady je, a zabírá to někdy až skoro polovinu stránky, třeba tady, tak to jsou věci, které vůbec k té hře nepotřebujete číst a učit se. To je jenom vysvětlování, jak to ve skutečnosti funguje. Takže ty pravidla podle mě by mohly být ještě detailnější a vysvětlovat nějaké věci. Oni vysvětlují teda téměř úplně všechno, ale přece jenom někdy se tam najde něco, jak je to myšleno, jestli tak nebo tak. A mohlo by to být ještě to tam dopsané, aby to člověk 100% věděl. Ale jinak se to z nich dá naučit naprosto perfektně. Doufám teda, že jsem neudělal moc chyb. Určitě jsem párkrát na něco zapomněl, občas možná něco zahrál trošku špatně. No ale to se prostě stává. A já bych jenom, co mi na tom trošičku vadí, ale to je úplně mimo, to není vůbec žádná extra chyba, nebo co bych považoval jako za mínus. Ale tak to jsou třeba tady ty pořadí těch hráčů, kde to ukazuje zleva doprava, kdo je první, druhý, třetí, čtvrtý. Ale ten čtvrtý tam ukázaný není. Samozřejmě ve hře jsou jenom čtyři barvy, takže je jasný, že ten čtvrtý je ta čtvrtá zbývající barva, která ještě nehrála. Ale když právě, že se to všude mění a pak si vždycky říkáme, jo, takže první je modrý, pak je červený, pak hraje zelený a pak, sakra, jaká je ta poslední barva? Jo, poslední je žlutá. A vždycky se musím zamyslet, zaseknu se u toho. A ten poslední puntík by tam prostě mohl být ještě udělaný, abych nad tím nemusel přemýšlet a zjišťovat, kterou barvu vlastně ještě jsem nepoužil. No tak to je jedna věc. A druhá věc je třeba tady to aktivní oceánský utvářecí proces. A nebo neaktivní. Jak je to označený? Tak když jsou neaktivní, tak jsou takový šedivý, to je v pohodě. A když jsou aktivní, tak je vidět, že třeba tady to úplně splývá s tou kartou a lehko se to přehlídne. Podle mě by bylo mnohem lepší, kdyby to byla třeba jasně zelená karta se šipkou doprava, by bylo vidět, že tohle je teďka aktivní, tahle ta řada. A lehce na to kouknu a hned bych viděl, co je aktivní. Takhle, jak to splývá, tak se to často dá přehlídnout. No a to je asi všechno, takže takovýhle dvě maličkosti. Jinak je to naprosto bomba hra. A to zpracování těch karet je takový matný, takový příjemný na dotyk. Na rozdíl od ostatních her, jak jsem zvyklý, jsou buď lesklý karty, nebo různý povrchový úpravy, který mi úplně moc nesedějí, nebo nijak mi nevadějí, ale tady je to prostě takový příjemný i na ten omak. Ještě jednu věc bych tomu mohl trošku vytknout, je, kterou si musíte ale řešit sami, je prostor toho hráče. Protože tady třeba, teďka já mám použitý všechny bionty, jsem červený hráč a mám tady jeden organismus, mořský řasy. Jenže ten prostor hráče
není nějak označený, nemám ani, stačilo by, nevím, nějakou kostičku červenou, že bych viděl, že červený je zrovna tady. Tady má prostor. Tady by byl modrý. Teďka já tady vidím, že mám akorát platidlo, jeden katalyzátor, žlutej, a přitom jsem červený hráč. A vlastně nevím, kde jsem, co je všechno moje. Tady jasně, tady to vidím. Ale když jsem třeba, když jsem ta bakterie, tak tady je to ještě jakž takž dobrý. Jo. Když se můžu podívat sem, vidím, že jsem červený, kdo je tady, jakou tady má barvu, takový je to hráč. Ale když jsem tady na té bakterii, tak tady mám rozházený nějak ty kostičky. Je tam víc biontů. A teďka nevím. Na první pohled to vidět není. Když tam budu mít červený a modrý biont, tak čí je ta bakterie? Buď červenýho, nebo modrýho. Musím si to prostě někam dát a pamatovat, že tady je to ten červený nebo modrý, protože jednoho to je a druhý je tam jenom přifařený navíc. Je to asi problém, nebo problém, je to asi taková nepřehlednost jenom při hře jednoho hráče, protože tady hraju za dva. Kdežto, když se bude hrát normálně pro víc lidí, tak tam každý hraje jenom sám za sebe, tak si to dokáže uhlídat a mít ten přehled. No a to je asi všechno, co bych k tomu mohl říct. Zahraju si to určitě víckrát, nahraju víc let's playů, protože je to perfektní hra. A je opravdu super, že to někdo vydává i v češtině u nás, protože když jdu třeba do supermarketu a vidím tam náhodou někde nějaký stojan s deskovýma hrama, tak ze zvědavosti se tam podívám a co tam vidím. AZ quiz, nějaký otázky okolo Česka a podobné věci. To nejsou vůbec hry, jako co to je, to se nedá vůbec s ničím tady s tím srovnat ani. To je úplně jiný sport. Takže tohle, kdyby tam prodávali, tak si to samozřejmě asi nikdo nekoupí, protože dneska si všichni myslejí, všechno musí být pro blbce. Ale tohle není žádný výkvět nějaký, já nevím, že to musí hrát jenom matfizák. Prostě se trošku potřebuje zamyslet, trošku si to přečíst, trošku vyzkoušet, naučit a pak to dá ten zážitek. A když si někdo koupí nějaký AZ quiz, jaký zážitek, jak to dá? Dostanete otázku, když se narodil Jan Hus, pokud to uhádnete, postoupíte o políčko dopředu. To je všechno. Ale tohle, tady stvoříte život, tady stvoříte bakterii, potom nějaký život ve vodě, potom na suchu. A já už se těším na další hru, kde budu pokračovat s těma živočichama na kontinentech a dál a dál. Takže to je zatím všechno. Čau.